Zdarec, tak se do toho pustíme. Vítejte zase po nějaký době u Dawn of Man. Jo, jenom ještě musím spustit Borderless Gaming, protože tahle hra nefunguje s overlayem v módu full screen a nemá ten speciální mod, kdy je v okno bez okrajů. Já jsem si nedostal takový pěkný programek, co to roztáhne. Možná se to trošku zdeformuje, ale to zase nevadí. Minule jsem skončil, ještě jsem se od toho prvního dílu moc neposunul, protože jsem to hrál jenom chvíli, jak tam nikdo nebyl. Tak uvidíme, jak se to vyvine dneska. Ale jsem už docela blízko době měděný. Můžu začít vyrábět měď, což by se hodilo, měděný nástroj a tak, ale asi bych ještě předtím měl získat nějaký další lidi, aby měl kdo makat v těch dolech. A pak už to bude vyžadovat i speciální budovy, kováře a tak, protože že jo, měď si nevyrobíte jen tak na koleni, potřebujete jí, jak se vlastně vyrábí měď. Potřebujete jí asi slejt, měď by se měla vyskytovat čistá, protože to je ušlechtilej kov, tak v nějakých žilách, tak to přetavit nějak. Teď se i se vystejí, to bych pak musel když tak vygooglit. Nicméně nemám moc místa pro další lidi, naštěstí tady už se to chystá, další chatky, problém je v tom, že ještě pořád, já zadám vylepšení těch ostatních, ať už to konečně máme. Horší je. Jo, oni to ale předtím rozeberou a my nemáme příliš mnoho, nemáme tolik bláta. Tady je ho sice plno, ale lidi na tom nedělají. No, ale je to blbý, že tam mají spoustu jiný práce. Ale bez toho místa pro další budov, bez pro další lidi se to nezlepší, že jo? Dokonce já mám docela málo dřeva, to jsem tady vykácel všechny tyhle stromy. Tak já zadám teda manuálně pokácení dalších stromů. Aspoň, že teda sídlem už nejsou problémy, ale lidi jsou brutálně přetížený. Ach jo. Ty vole. Počkat, já už mám 10 megalitů, že bych postavil konečně ten kruh z kamenů a dostal za to ten achievement. Ten milestone. Funerary, spiritual. Jo, ono jich stačí 6, jo. Tady mají být pole. Kam to dát? Já bych to chtěl dát někam na kopec, aby to bylo jakože na vyvýšený pozici, když to je teda henta spiritualita mori. Tady bych si blokoval pole. Tak řekněme na druhé straně řeky, ať se prostě mají, ať to je jakoby oddělený od toho běžného světského materiálního života, když to má být teda spirituální. 10 megalocerů, ty feta. Ty vědomosti mi tady skáčou docela brutálně. Počkej, já už to mám vyzkoumaný všechno, tak to je super. Takže jediný, co mi zbývá, je tam hodit věk mědi. Copper Age era. Z toho tohle mi umožní teda, já s tím ještě počkám, dokud nebudu mít aspoň ty další lidi, protože to bych, tady bych potřeboval ten důl a tak. Tak jo, tohle mi toho, charcoal pit, to je, aby se pálilo, to se bude ze dřeva pálit uhlí. Dřevěný, protože to dosahuje vyšších teplot. Pit furnace, jasně, že budou spalovat svoje mrtví, aspoň myslím teda. Kovář, dílna, takže to bude vyžadovat spoustu budov. Musím dát dohromady zásoby a trošku tady vykácet okolí vesnice, než se do toho pustíme. Aby jsme měli dostatek dřeva, že jo. Oh shit, ne, collect tannin, tady se sbírá tříslovina, to nemůžu. Možná bych se měl dát ještě jednu. Tady tohle je prázdný a tady. Jo, měl bych sem dát ještě jedno skladiště toho dřeva. Kurva, to se sem nikam nevejde. Tak řekněme takhle úvody. To se tam, jo, je to tam automaticky. Větvičky máme, ale koukám, že tady ještě jich pár je, ale i tak bych to pak měl přesunout. Ne, zatím to tady nechám, dokud tady nějaký budou, ono se to pak asi zruší. Cut down trees už je v prdeli, tak to mrdnu třeba semka. Tyhle tady pohřbíváme mrtví, tam bych to neměl prznit, tam bychom měli jim nechat klid. Tyhle, tak kam ale? Sorry, ale vy musíte jít, vy tady překážíte. Tady to vykácím, protože tam potřebuji získat stromy. Tak jo, build, storage, ne, to se dává pomocí place work area. 3,
Číslovina, vyskácet stromy, tady. Dobře, tady budeme mít i prostor na další pole. Tak, co pak ode mě máš? Goat, kozičku, nechci. Vezmu si ale, potřeboval bych bláto, ne to je, sorry, já jsem si to spletl, já potřebuju bláto. Ale to bohužel nikdo neprodává, protože kdo by byl takový magor, že by tahal bláto, protože většinou se očekává, že bláto máte. Jenom tady moji lidé jsou hol takový speciální sněžný vločky a nemají bláto, bohužel. Tyhle, ten chleba je teda hodně levnej. Nemáme skoro žádný ryby. Ty vole. Lněné oblečení. Plus jedna znalosti. Nějaký znalosti, když si dám do zásoby, abych tady mohl otevřít i pár dalších věcí. A ve věku mědi toho moc není. Můžu dát domestikaci stromů, domestikaci ječmene, abychom mohli vařit pivo. To by se vlastně hodilo. Aha, tak. Brewing je... Jo, nejdřív můžete pěstovat ječmen a pak z ní až vynaleznout ve věku bronzu výrobu piva. Nádhera. No, stihli to sklidit moji blbečci. Ty vole, my máme jídla, že nevíme co s ním. To je super. Tady sýpky ještě naštěstí držej, takže to nechám. No jo, hod, takhle to funguje. Věk, když už je k dispozici, pěstování jídla. A kurva, nemáme pazourek. Já bych ho rád někde vytěžil. Máme tady přece důl, ne? No jasně, že tady je důl. Podivné. Ono to myslím fungovalo tak, že ze začátku bylo zemědělství dost na prd. No to se mi taky stalo, že jak museli být na jednom místě tady v téhle hře. Sice dřív to byly, tam ta hra nesedí v tom, že předtím byli lidi kočovní, že když někde už nebylo jídlo, tak se přesunuli jinam, že to vyzbírali či vylovili. Což samozřejmě dneska takový životní styl by zničil přírodu během chvilky, ale no, co se dalo dělat tehdy, nebyla jiná možnost. A hlavně nebylo tolik lidí. Potom, jak když se usídlili, tak tím přišli o možnost se rychle přesunout, takže s tím pak byly docela problémy, protože lidi dost... Ty máme 60 lidí, ale my nemáme dost místa. že byl naopak docela hlad. Počkat, cože? Ta zima teda skončila hodně rychle, ale to je vlastně tím, jak jsem tu hru měl celou dobu strašně zrychlenou. Ale pamatuju si, že tehdy, jak mi ty lidi umírali, tak ta zima trvala snad 2 hodiny, tyjo. To bylo hrozný. To už asi přišlo globální oteplování nebo tak něco. A zimy jsou kratší. Super, super, vyvoláme ho ještě víc a budeme všichni v klidu. Ty vole, jak je to? Já musím dát ještě jednu oblast na těžbu toho, na těžbu bláta. Tohle sice není dobrý, protože jich budu mít akorát víc přes sebe. Ty mám pocit, že ona tady ale ani není. Ty vole, to už je ptes surovin, panečku. Hlavně musíme dostavit ty chatky. Oni potřebují bláto na opravu, protože to je už docela poškozená. Ale oni to bláto prostě netěžej. Musím dát vyšší limit a víc lidí na to. 148% zátěž, furt je to hodně. A nevidím tady, že by kdokoliv... Oni teďka budou na pole. Nějaký bláto tady probíhá, ale toho asi nebude dost. Dobrý, pazourek už nějaký je. Mlíko jsme dostali. Jakmile budu mít ty chatky další, tak postoupím do dalšího věku, protože bude dost místa pro další lidi. A ty jsou potřeba. Tady jak dlouho bude? Jo, oni teďka stavejí ten kamenej kruh, tak proto nemůžou, tyhle. Já myslím, že to je nějaký stařešin, nebo ne, to ženská. To není ceremoniální hůl, ale harpuna. Jde do banky. Ne, tak to asi není. Bank je nějak riverbank jako úsek řeky, nebo nějaký záhyb. Aurorch, prase, Work area, collect and harvest wild plants, to je zbytečný. Tohle akorát zabírá pracovní místo. Doufám, že máme ty zvířata ještě, že nám zbyly vůbec nějaký psy ještě. Jo, pár jich tady ještě je. Tak se na to mimochodem z kostma, nějaký máme.
kostěných nástrojů a jo, máme hlavně nástroj nože z pazourku. Bacha, nezastav, nemít to zastavený. No jenom makejte, mý drazí, nechcete přece v zimě umřít. Hold, tohle je cena za pokrok, že musíte makat na poli. Hm, to se dá dělat. Ale aspoň máte stabilní zásobu jídla. Tyva, abych tady pak měl místo na vystavění těch industriálních budov. A tříslovinu teda přesunu na druhou stranu. Počkat. Kde je? Tady to musím vykácet. Tříslovinu přesunu na druhou stranu. Kde to teda necháme, kde to bude i lovecká oblast. A tady to teda vykácím, aby jsme měli kam dát ty industriální budovy. Takže collect tannin tady. Ale, koho pak to, kdo pak to zavítal moc blízko? No kdo pak to za chvíli bude jídlo? Ty vole. Já jsem Agamáčkovi už několik dní nechal nedal najíst, sakra, 2 dny skoro. Hned budu zpět. Naštěstí sarančata nemůžou křičet bolestí, takže mě Twitch nezabanuje za násilí. A ještě jsem se na to vzpomněl, za 4 minuty by se mu vyplo světlo a mohl bych si tak maximálně jít vydlabat oči za tohle prohřešek. No nic, tak to tady teda tak vykácejte, jak jsme na tom tady. Ještě chybějí 3 kameny, teda 3 menhiry, nebo jak tomu říkají, megality. Budu muset asi... Dobrý, už je to tady postavený, máme nějaký bláto. No, koukám, že je místo na 8 dalších lidí. Zadám rovnou stavbu 2 dalších chatek, protože těch není nikdy dost už tady. Ne, ten ne. Roundhouse, jo, z kamene už. Respektive z opracovaného kamene. Tady to nejde, jo, tam jsou kameny proto. Musíme to stavit takhle nahoru, protože to bych si zablokoval přístup k novým polím. A nemáme pazourek, to je taky evergreen už tady. Jak jsme na tom s tím blátem? Já mám problémy se vyznat v těch surovinách. Ale nevidím ho tam, zdá se, že žádný není. Ty vole, 4 lidi se přidali k osadě. Chystáte se přestoupit do věku kovů. Doporučuje se obrnit vaši osadu a mít dostatek lidí pro na obranu. Jo takhle, teďka budou víc útočit. Chápu. No dobře, hele, máme dobrou pozici, obklopený horama. Tak ještě předtím, než se do toho teda pustím, tak tady udělám nějakou obranu teda. A ještě, že mi to hra doporučila. Vypadá to, že teda přijdou další útoky. Tož, obrana, palisáda, brána, všechno to stojí... Jak to umístit? Takhle. Wooden platform, palisade. Ne, musí to... Tyhle, toho dřeva bude potřeba fakt hodně. Ne, takhle. Jo, takhle správně. A dolů. Pak to když tak ještě rozšířím. Protože nedá se to, pamatuju si, že přišli nepřátelé odsaď. Tam dám teda pár dalších ještě věž aspoň. Watchtower, bohužel ta je docela dost drahá. Jo, ona by se hodila watchtower tady na druhé straně, ale můžeme to mít dvojitou ochranu tady. Dát bránu na druhou stranu té řeky, kterou sice můžou přebrodit, ale tím se výrazně zpomalej. Pak budu muset zadat další příkazy na těžbu bláta, tyjo. Sice mám teďka hodně pracantů.
Ne, devět kos onemocnilo, sakra, tak je bude muset zabít. Tož, máme tady konečně bláto. Bohužel. A na prasata prdím. Takže obrana. Dám sem ještě jednu... Struktura brána, dobrý. Mě to ale vykliklo moji... Ježiši, ten most je ale docela odolný, když přes něj dokážu přetáhnout takový obří megalit. Tyhle, tady dokonce došlo bláto už, co to je? No, musí ho těžit hodně, no. Protože ty dvě, protože tyhle ty chatky se sami nepostaví. A ještě furt si vyžadována oprava, kterou nemůžou províst, protože všechno bláto se spotřebuje na nové struktury. Takže obrana. Brána, tohle stojí všechno jenom dřevo, který už mi ale koukám taky došlo. No nic, tak hold budu muset pokácet ještě pár stromů. Snad mi matka Eva odpustí. Počkej, ale tu palisádu můžu stavět ve vodě. To se mi zdá trošku zbytečný. Ale takhle je to dobrý, no. Sice by možná i možná bude jednoduchý obejít, ale počkat, ne. Špatně. Tam by se už asi nevešla, tam se asi nevejde obraná věž už. Vejde, pohoda. No, tak teď abych vykácel... tady je to, musím si dát vyšší limit na logy, protože jinak... Už tady, v těch... Je tady docela dost místa zatím uskladněný. Kurva, koza umřela na nemoc. No nic, tak i nakažený maso si rádi zpracujeme, mňam. To bude takový už napůl, to bude takový už napůl rozpuštěný. Bude jakový měkoučký, jak bude schnilý. Jídlo je furt víc, že nevíme co s nima, super. Ale je tady víc lidí, tak bych to neměl podceňovat. Raději zadám lov. Koho pak asi? No, tady divokých oslů. Zotročit je nemůžeme, jak je pobijeme. Jsme přece lidi, ne? Ah, jeleni. Všichni zemřou. Co s tím jako udělají přeživší? Napíšou na zvířecí internet, že jsme, že je tady vyvražďujeme? Co je tohle? Hyena. Jo. To je příležitost získání dalších vědomostí, protože hyeny jsem ještě nelikvidoval. Jo, ale jsou červený, to by se mohlo vymstít, tak snad přitom nezdechne moc mých lidí. Jak jsme na tom? Dry cloth, craft... Třeba bych, aby někdo začal... Jo, tady mají pending, type pending, samá stavba. Problém je, že nemáme ty stromy, že jo? Oni je sice pokácejí, ale asi je nedotáhnou do toho úložního prostoru. Tenhle už je skoro prázdnej. Těch vědomostí budu mít... Počkat, já jsem teďka až poprvý ulovil jelena, jo? No tak tady žádný nebyli, že jo? To je zajímavý. Jak jsme na tom tady? Pořád potřebujeme spoustu bláta. No nic, já teda zadám pracovní oblast na bláto i sem, ať to je co největší. Protože tady se to rychle vyčerpá, tak tam pak prostě přestanou dělat, přesunou se na tu druhou. A tam budou manáty, budou makat, dokud to bude nutný. Každých pár minut dostanu upozornění, že nemám pazourek. Hele, jako, nechce se jim tady lozit do dolů, no, navíc už to bude za chvíli vyčerpaný, ty vole. Doufám, že ty měděný ložiska asi nebudou věčný, co? Protože jinak pazoureku je tady omezený množství a tohle taky. Tady prakticky existují suroviny, které prostě dojdou v jednu chvíli a není možné je jakkoliv obnovit nebo získat jinde. Jako právě třeba kovy. Jako je pravda, že to koresponduje s realitou, protože ložiska samozřejmě nejsou nekonečný, ale pro tyhle ty malý, ale jako jsou tak velký, že se dají používat i dneska roky. V té době se museli zdát jako prakticky nekonečný. A jako musí se to upravit, aby člověk netahal furt pazourek jenom z jednoho ložiska, to asi chápu. Ale ten nedostatek dřeva mě teda děsí. Navíc teď je léto. Za chvíli začnou se sklizní. A já musím sem dát jedna... Ty máme 167 grainů. Přes celý léto já sem musím dát ještě minimálně... A gamáčka dát do terárka.
se musím dát ještě minimálně jednu sípku. A tyhle kameny by to chtělo dát pryč. Já jdu dát gamáčka do terasa. A gamáčku, řekni, jestli ti chutnalo. Mlčení znamená souhlas, chutnalo mu. Kdybych byl samičí streamerka, tak se do té krabice sehnu jiným způsobem. Ačkoliv ta kamera je nastavená na dost nízko, takže jsem asi na dost vysoko, takže jsem asi nebyl ani nějak vidět. No, ale kdybych byl ženská streamerka, dal bych si na tom záležet, aby všichni viděli absolutně všechno. Oh shit. Hej, tohle je bitva! Ty hyeny se nechtěli nechat jen tak zabít. Dobrý, jsou všechny mrtví. Tady je ještě mladý. Zabijte ho. Zabijte ho! Ne! Co? Ten pes, proč běžel na něj? Co? Pohoda. Ty kámo, neměl by se tolik vzdalovat. Jo, tato hyena má... Ty vole, ta už je skoro po smrti, super. Počkejte, jak utekla? A to je jedno. Ty jo, snad to stihnou všechno sklidit, ne? Že by nebyly zásoby, ale i tak. Blbý, že tady furt nevidím, že by někdo sbíral bláto. S tím blátem je to docela problematický. A dřevo už nemáme žádný, no snad se do toho pustí v zimě, do toho kácení. Protože jak mi hra řekla, měl bych si obrnit svoji osadu vech předtím, než aktivuju další stupeň. Jo, ještě teda, já to udělám všechno v předstihu, protože... Ty ve blbý je, že tady se to dá obejít. Tady bych to měl vystavit až nahoru, to opevnění. A na to musím teda... Česnat, ne, ten musím nějak zachovat, aby byl uvnitř té osady. Já nevím, jak to bude fungovat, odkud budou chodit a tak. Protože s tím blátem jsou problémy, a i když teďka mají kácet stromy, ty vole, oni to nestihnou sklidit ani. Protože to prostě umrzne, máme moc jídla. A nemůžu ho ani pořádně prodat, protože je hrozně levný. Tož obchodníček, kde pak je? Počkat, kde je ten obchodník? Tady, ne. Ani se nedalo kliknout prakticky. Pořád bych potřeboval, fakticky bych potřeboval někoho, kdo by měl bláto. Tak aspoň aby se neřeklo, že neobchodujem, tak jim prodám takhle. No doslova, za 3 jednotky, asi řekněme 3 kila, toho za 3 kila, tyhle to asi nebude kilo, to by nestačilo jedno na celou zimu, to bude tak metrák, řekl bych. Za metrák obilí dostaneme 2 metráky chleba. To je zajímavý. Ale takhle se to přepočítávat určitě nedá, to je nesmysl. Ale lidi, fakticky byste měli jít sbírat ty, jít kácet ty stromy. Jo, oni je kácej, ale vždycky to hned vezmou na... Dám sem teda maximální počet lidí a těch tam... Cože, kde se vzalo najednou 9 kusů dřeva? Ono to neukazuje, kolik se dá získat z jednoho stromu. Tak jo, tohle na polích samozřejmě zmrzlo, protože když obilí zmrzne, tak ho nelze sklidit. To dává smysl. Tady furt ještě chybějí 2, jo. Vítám vás, 2 noví lidé. Kur
vidíte problém s blátem. Tak jo, a ještě až to tady vykácej, tohle musím teda zvednout. To je work area, collect and harvest wild plants, to můžu zrušit. Jo, ještě to kácení. Já bych si to udělal dostatečně velký. Protože chci tady postavit ještě jednu obranou linii. A ještě jednu budu muset postavit tady nahoře. Možná to není tak úplně vhodný, protože to půjde obejít po horách třeba. Ale víte, jak to chodí. Lepší mít ně, lepší trochu než vůbec. Myšleno, trochu obrněný. A lidi skoro ne, lidi nepracujou. Což nevím. A konečně tady je spousta příkazů na kácení stromů, výborně. Nemá, není to třeba tím, že by neměli sekery, že ne? Flint knife, flint pick, axe. Vím, že... Útok. Tohle jsou jenom čtyři, tak to takový problém asi nebude. Poplach, obraná stanoviště. Já o ním vyrazej vstříc a pustí se s ním hned do boje. Ale to není takový problém, vzhledem k tomu, že útočníků není za stolik. Jo, chodí k hradbám, i když není ještě postavená věž. Protože jako obraná struktura se bere brána. Ty vole, ale tohle byl hodně blbý, hodně blbě promyšlený útok. Ne, zabil mi pejska, ne. Škoda. Dobrý, zrušte poplach, tohle čoklici roze... Ty, oni zabili dva naše čokly, jo. Cože? To snad, to je ošklivé od nich. No, pak tam můžu rád pár dalších věží, obrana bude v pořádku. Jsem teda taky bránu opevnění a tak. Ono možná pak bude nutný udělat opevnění všude, protože můžou přejít tu vodu, že jo. Není, já nevím, ono tady v téhle hře jsou asi definované místa, kudy se to dá přejít, kudy se to dá přebrodit. Dobře, jak to dám takhle, no. Říkám, že furt nemáme ten zaslaný pazourek. Tady už dochází. Takže modrej. To jsou megality, vím, že nějaký pazourek byl tady. Mamut! Ty musím mít. Ty tady nějak hodně zvířat, jsem jich se radši nepřibližoval. Třeba bych najít ještě tady, dám sem. Ty, oni ho ještě nemají vytěžený, super. Já jsem teda dám pracovní oblast na flint. Na pazourek. Jo, ono jich je tady víc, ale tenhle, on není vytěžený, OK, to je docela dobrý. Jsem se, jo, ono je to docela daleko od mojí osady, proto jsem na to většinou prděl. No nic, tak tady už je to teda, já si nechci omezovat zase růst. No, prostoru je tady relativně hodně. A když tak můžu udělat druhou vrstvu hradeb třeba tady, takže zadávám teda stavbu brány sem. Akorát nevím, jestli teda stavím správně, s správnou orientací. Já mám takový pocit, že by se brána měla otvírat až dovnitř, ne? Já mám takový pocit, že to je vlastně jedno asi. Ona nám zdechla ovce, jo? No, asi se o ně dost dobře nestaráme, ale tyhle přitom mají dost jídla, dost vody, všechno. A musím asi nějakou ještě domestikovat, protože jo, s ovcí potřebujeme ovčí. Tak já radši nakoupím. Na zimu, že jo?
No nic, já se do teda mrknu, jestli tady nejsou nějaký zvířata, který by byly ochočitelný jakožto ovce. Z těch ibexů, myslím. Bizon, potřeba bych cattle domestication, a tu ještě nemám. Osly taky ne, tady je nějaká... tady? Ibex, ale to je dospělec. Nazdar, Bobmástre. Jak pak se daří FIF online? Ty vole, kde jsou do prdele? Tohle je docela nepříjemná situace, že nemám ovci. Budou muset zase nosit tu kůži. Jív ještě nehrajou. Počkej, jo, ty jsi vlastně přestal, co? No, upřímně řečeno, já jsem přestal taky, tak trochu. Nemám na to prakticky čas. OK, tohle je celkem... Teď ulítám na Daisy. Tak to jsem nikdy nehrál, jo. To je ta arma modifikace, plus pak samostatná hra. Ten koncept se mi nikdy moc nelíbil, upřímně řečeno. Aj. Ale to není podstatné, že? Ty vole, kde jsou ty ovce? Vypadá to, že prostě musím počkat, až přijdou nějaký. Ty, co budeme dělat? My nemáme pořádný oblečení na zimu, protože nám pochcípali všechny ovce. Wow, medvědi. Záleží na serveru. Jo, jasně, když to je multiplayer. Nemá to moc toxickou komunitu, ne? Jako, minimálně jsem nikdy neslyšel, že by zrovna tahle hra měla toxickou komunitu. Zatímco třeba hry typu jako EVE Online nebo League of Legends jsou tím absolutně profláklí. Dobrý, a to druhý, ale fuj. Pár obraných věžiček. Jo, to je velký moudro. Naprostá pravda, že lidi jsou čuráci všude. To s tebou naprosto souhlasím. Třeba tady moji lidé nejsou schopní nazbírat posraný bláto, přestože ho furt máme nedostatek. To jsou čuráci pravi, pračuráci dokonce. Že jsou z pravěku. A teď se ani pořádně nestarali o ovce, který teďka kvůli ním všechny pochcípali. Počkat, tohle by mohlo jít. Ibex Young. To asi, počkat, Ibex se stane koza, ne? Teď se nejsem jistý. Jako je to koza, očividně, ale... Já teď nejsem jistý. Tyva, já vůbec nevím, z čeho se vlastně dají získat ovce. Snad přijde nějaký obchodník, který ovci bude mít, respektive aspoň ovci dospělou a dospělou samici a samce, aby jsme je mohli namnožit. Zase jsem ztratil spolu svojí vesnice, ty vole. Dobrý, dřevo teda je, ale jo, oni začnou zase sázet. Už se stalo, už sázej. Jsem teda taky jednou strážní věž. Ježiš, ale ta má velký požadavky, no. No když jima nebudu moc splítvat, tak to snad nebude takový problém. Copper ore. Tady pak můžeme rovnou těžit měď, to je výborný. To bude ještě trvat, než to postaví. Co tenhle kruh z kamenů? Tyhle už to tam konečně... No, další znalosti. Suchák už 250. Nádhera. No teď vlastně nikdo nebude nic dělat. No nic, tak to zase zrychlím, ať to jaro rychle skončí. Jak to vypadá? Všichni mají úkol, že sázej. Jenom pár úkolů na sbírání bláta. Já doufám, že ty megality vůbec máme na saních. Ty vodou na lov, jo.
Jo, já ho vlastně musím nejdřív připravit na transport, ten megalit. Ale to stojí zase dřevo a kůže, kterých teď dost tolik nemáme. To je prase. Megaloceros nemá, se nedá ochočit. Bude to třeba ve znalostech, ten sheep domestication. No, je tam napsaný, že můžu ochočovat ovce, ale není tam napsaný, jaký ovce nebo z čeho. Jakože nejdou přehrávat tvoje streamy bez předplatného. A já to jsem udělal, protože pak se všichni dívali akorát na záznamy. A protože to mě vůbec nějak nepomáhá, tak jsem to takhle udělal, aby se lidi dívali na ty záznamy, aspoň na YouTube. Tam nahrávám většinu. Protože na YouTube ty čísla zvyják aspoň trošku zvyšuje, že jo? Teďka zrovna hraju Crustorio a Satisfactory, to tam je všechno. Teda vyjma nějakých případů, kdy jsem to třeba ukončil po 5 minutách, nebo ne tak po 5 minutách, ale po nějaký době, když nikdo nepřišel. Když se ten stream prostě nevydařil, ale to zase většinou vůbec nic neudělám, takže to není problém. Já se z toho zblázním, žádný ovce tady nejsou. Tady to ještě furt nemají vykácený, soudruzy. A snad se do toho pustí teda v létě. Počkat, co? Oni... Ale počkat, tohle nechápu, když oni nic nezasadili. Já jsem, že si hráli Cyberpunk 2077. To jsem nestreamoval, ale protože... No, poraďte si s mamutem. Tak to zaučili jste, tak schválně. Ne, ty vole, ale ty jsou silný. Do prdele, pes je mrtvej. Ti řeknu pak, jak to je se Cyberpunkem. No, posily, dobrý, posily. Tyma zase nám umřeli čoklové. Zasraný zlý mamuti, nenechali se jenom zabít. Marobe, ne. Zabijte to svini starou. Tohle se nepovedlo. Cyberpunk ani streamovat nemůžu, protože to by můj počítač prostě nedělal. To je na 90% vytížený procesor, když ho hraju bez streamu. A jako, přímě řečeno, ta hra byla sice fajn, ale ty požadavky nebo ty předpoklady moc nesplnila, takže ani nevím, jestli je to dobrý na stream. No nic, tak jako nemůžou lidi umírat. Nemáme jich za stolik. Jak to vypadá tady? Je nějaký dobrý, už máme aspoň zásoby bláta. Ty jsi hrál Cyberpunk, Bobe? A navíc ho streamoval každý, takže včetně těch největších, takže by to nemělo cenu. Ono je prdel, že když vyšel, tak několik dní sem nechodil vůbec nikdo. Právě z toho důvodu, že všichni čuměli na Cyberpunk. Tak jsem pak ten stream vypnul vždycky a šel ho hrát taky. Byť ne na stream. Jo, dobrý, zasázeli to, jenom z toho roste až v létě, už jsem se lekl. Aurorch. Ne, počkat, to vyžaduje cattle. Jo, vlastně oni to jsou v podstatě krávy divoký Aurorch, nebo bizoni, nebo jak to přeložili. Ibex, nic. A nikdo ještě nepracuje na těch stone, na tom kamenném kruhu, který bych fakt chtěl. No já potřebuju hlavně vystavit ty hradby. Koukám, že není tolik dřeva a oni ty stromy nekácej. Tyhle teda zadám taky, aby pokáceli, pak se můžeme zasadit nějaký ovocný, až budu mít tu technologii. Rovnou přikážu i, tady už to je nastavený, dobře. Blbý je, že ono je to možný obejít tady po horách. Naši obranu. Tak ještě teda z té jednu strážní věž dám k polím. Čistě, aby se na ní z ní dalo střílet. Škoda, že to není jako v Age of Empires. Že by strážní věž střílela sama od sebe. Mě hrozně sralo, když jsem to hrával, když jsem byl malej smrad.
že ty strážní věže střílejí jenom jeden šíp a jsou teda strašně neefektivní. Tak jsem vždycky třeba spustil deathmatch, abych měl hodně surovin. A celý perimetr základny jsem vůbec stavil jenom hradama. Protože ty stříleli v salvě i bez nějaký posádky. Dobrý, jeden člověk se připojil, takže se vyrovnali ty ztráty z toho boje s mamutama. Ty by to chtěl nějakého obchodníka, co by měl ovečky. 24 lidí, pohoda. Jo, tam ta kapacita byla snížená právě kvůli... Nemají palivo, dobrý, palivo je dost. Tam ta kapacita byla snížená právě kvůli tomu, že byly zrovna přebudovávaný. Tak, obchodníčku, máš něco? Koza, dospělá samice. Tak to seš mi k ničemu. Zabít. Ne, to nemůžu udělat, to by sem žádný obchodník nechodil. 5 strážních věží plus 1 znalosti, dobrý. Oni chodí i tudy. Jsi bych měl obrnit co největší prostor, ty jo. Takže o defensive, sem dám ještě jednu bránu. Tak. Ještě jednu obranou věž. Sice obrovský nároky na dřevo, ale neválej na to, ale jak říkám, nedá se nic dělat. Hra to požadovala předtím, než přejdu do toho věku mědi, takže to musím udělat. Jídla máme furt dost. Kde jsou teda nějaký ochočitelný zvířátka? Nějaký, ze které bych mohl získávat vlnu. Megaloceros, to jsou krávy, tohle je odvyživená, ta zdechne za chvíli. Kivajen, tak v podstatě. Ale já je zkusím teda ochočit. Asi oni se z nich stanou kozy, ale já nevím, Ibex, z jednoho zvíře se stávala, nebyl to reindeer? Ne, deer se vůbec ochočit nedá, ale deer není reindeer, jelen a sob. Ono dřív se tam vždycky zobrazilo, než jsem měl ten výzkum, tak jsem věděl, že který zvířata ochočit můžu a nemůžu. A hlavně, když jsem teda vzal to správný, tak tam bylo, že to vyžaduje technologii domestikace ovcí. Nebo možná muflony? Ono se asi předpokládá, že člověk je ochočí jednou, a pak už je nenechá zdechnout, že jo? 1000 světviček. Dobrý, hodně úkolů na výstavbu. Tady kolega už staví, výborně. Tohle nemůže stačit, i to by se dalo obejít jednoduše. Nelze, tady už stavit nejde. No hlavně, že jsou ty věže. 5 brán plus 1 znalosti. Těch bodů znalostí získávám strašně málo. A množství jídla, který mám, neustále stoupá. Nazdárek, Stando. Mám problém, nepamatuješ si, jak se v téhle hře dají ochočit ovce? Prosím tě. Já už můžu prasata mít? Aha. Tohle je zase Ibex, jo. Neznáš. Tak snad přijde i McCready, ten jí určitě zná.
Och ano, jaké překvapení, nemáme flint, jak jinak. Trapazourek, sorry, musím používat český výraz. Tak soudruzi, postavte ty zbývající obrané struktury. Rád bych už... Cave line attack, cože? Dobrý, jsou tady dva, ty to zvládnou, ale ty lvice jsou taky dva. Dobrý, mrtvá. Sekera není moc efektivní v boji. No, ona má dva body. Ty vole, ty jsi zbláznil asi, kam jdeš? Počkat, kde je ten další? Dobrý. On jeden z těch lidí úplně odešel. Ty vole, tento málem schytal. A propos, co vánoční výzkum Satisfactory. No něco jsem tam udělal, ale... Nic vážného, jenom jsem použil to, co jsem získal z toho adventního kalendáře. Mimochodem, ten adventní kalendář mi teďka dal asi 20 těch energetických krystalů pro přetaktování. To jsem byl hrozně rád. Jsou naše zvířata. Máme tady pes, Einkorn, to není zvíře. To jsem se jenom uklik. Ne, ty jebexové to budou určitě kozy. Já se radši mrknu. Muflon. Z nějakého důvodu se ovce dělají z muflonů. Logika, vole. Logika. Zkoumáš něco jako důl na balíčky. Je to strom, co se redárečky. Ano, že dostaneš takhle krásný Vánoce, teda Fixvánoce. Fixvánoce. To je rozkošné. Tož musím najít muflony, abych je ochočil a získal z nich ovce. A vlci, tak ty si vezmeme. Psi nám poslední dobou chcípají sem a tam. Tohle je? Jo, tady postavit důl. Takže Residence Reduction, potřebuju důl, ne, to ne. Weaver, Place to make cloth, to mám. Počkej, kde to bylo? Tady, Flint Mine. Oh shit, máme tady nemoc. Myslím, že bez něj to nešlo, už mělo to pomyhle dárečky, bych potřeboval ještě opravdu hodně, jsem zvědav. Bude konečná odměna, ještě rozkvám do konce. To mi napiš, třeba bych se do toho pak ještě pustil a udělal to taky. Kdybys dostal třeba 100 těch energetických krystalů, tak by to bylo super. Prosím, ovci. Ne, má jenom kozy. Proč mají všichni jenom kozy do prdele? No nic, koupím si vlnu. Prodám jim za to teda... Já už musím doslova to jídlo odprodávat, kolik ho mám. DJ Khaled, suffering from success, vole. Zdechla infekci, kolega. Bohužel 72 lidí, kde se jich tady tolik vzalo, pro boha. Furt tady ještě není, nejsou postavený ty palisády zasraný. A přitom dřeva máme víc než dost. Co se to děje, proč nestavěj? Přičemž je 58% vytíženost. Jsem to ještě furt nedotáhli. Nic, tak já ještě jednou zkontroluji ty Ibexe. Oni to zatím třeba postaví. Jo, aha, to se nedá, ten predátorský pohled se nedá pustit. Je to vždycky zapauzovaný v tu chvíli. A toho jsem si všiml teda hodně brzo. Krystaly, myslíš, energetický střepy? Jo, ty myslím, já tomu říkám krystaly. I když je pravda, že ono je to i anglicky shard. Tedy střep nebo úlomek.
konečně. Zajmout. Ještě nějaký. Bacha na generické střepy strašně zvedají potřebu. Jo, aha. Tak možná takže se vyplatí víc postavit další budovu, jo. Tak díky za upozornění, já jsem si myslel, že to je tak nějak stejný, no. Možná proto mám neustále problémy s elektřinou. Ale teďka jsem v offscreenu teda udělal ten kateriový důl a katerio a spotřeboval a zajistil spotřebu, teda zpracoval i to katerium, takže už teďka mám super počítače a můžu příštím díle vyrazím na výpravu za hledáním gejzíru, abych na ně mohl dát geotermální elektrárny. Já jsem mi právě ty střepy narval třeba do rafinérek. Jinak jaký už máš milník. Teďka dodělávám poslední. Máme všechny z toho 6. stupně a 5. a už dodělávám ty výrobky pro další fázi projektu Assembly. Až budu mít příští stream, tak už to bude všechno připravený, takže to jenom odešlo. A pak tam je ještě 7. milník, jakže na zpracování, nebo 7. stupeň milníku na zpracování hliníku a jaderná elektřina, která ale nedává absolutně smysl, protože to produkuje obrovské množství jaderného odpadu a vydrží to strašně krátce. Což je absolutní nesmysl, takže takhle jaderní elektrárny fakt nefungují. A navíc uran fakt není radioaktivní. Teda není radioaktivní, takže by se k němu přiblížil a umřel, jak je to v té hře. No ale snad to bude fungovat, takže jaderná energetika, to mi moc nepůjde zatím. Chybí poslední doložka do výtahu, taková ta koule. Ta se připravuje těžko, ta vyžaduje automatická kabeláž a pak ještě počítače. A ještě, jo, ty těžký bloky, ty se vyrábějí hrozně pomalu. Těžký modulární bloky. Takže s koulema je největší problém. Samozřejmě, vždycky musí být největší problém, kurva, s koulema, že ano. No nic, soudruzi, jak jste na tom? Máme to už obrněný tady? Ještě furt to není dostavěný. No nic, tak pokácíme pár posledních stromečků tady. Jak Cargor has died of hypothermia, teď doslova 91 skins outfit. Máme dost všeho, máme dost oblečení a oni stejně umírají na, ty vole, to nechápu. 70, no, to znamená, že to je ve skladu, že to nemají na sobě, to musí to mít na sobě, no jasně, že to mají na sobě, no jasně. To nedává smysl, že někdo zdechnul. No možná se to na něm roztrhalo ve chvíli, kdy byl pryč a než si došel pro další, tak zdechnul definitivně. Bude ono. No, oni budou chodit ty nepřátelé i tudy. No, tak ubráníme to, máme dost lidí a máme tady ty strážní věže, tak proč ne? Aspoň, že už je dost bláta. No nic, jdeme na to. Tak jo. Máme teda měď. Teď musím asi zajistit těžbu mědi, a určitě, když máme teda tvěk mědi. Mine ore, to dám takhle. Jo, ve věku kovů se to stane vážnější a budou útočit velké bandy útočníků a zničit. Musím to obrnit, jasně. Jo, já dám pro jistotu ještě jednu strážní věž do středu osady, kdyby se dostali tak daleko. A musíme si připravit lepší zbraně. Metalurgie, měděný důl, to a dojde až... Počkat, jo, můžeme to udělat rovnou. Tak charcoal pit, budeme muset dělat dřevěný uhlí. Příjemný, zatím teda stačí jedno. Jasně, tady můžeme... Počkat, co? Jo. Pit furnace, prostě se to staví dohromady, to dám taky takhle semka. I když možná bych to neměl dávat daleko od vesnice. Jo, vlastně, chtěl jsem to dát tak, aby to dávalo nějaký smysl, bylo to hezky blízko sebe, ale dál od vesnice. Tož metalurgie,
Měděný důl se už bude těžit, dledám víckrát pro jistotu. Hodně to zvedne naši spotřebu dřeva, sami toho se docela bojím. Pit furnace, to sem dám taky dvakrát, aby se neřeklo. A metalsmith. Tohle bude blbý, protože furt vyrábíme ještě věci z těch základních materiálů, tools allowed. Kdybych tak mohl zakázat třeba využívání těch kostí, protože jako na prodej, možná jsou ještě dobrý na prodej, ale teď ta cena drasticky poklesne. Ale teďka bych asi teoreticky mohl jednu z těch budov rozebrat. Jo, můžu nastavit, jaký se nebudou vyrábět. No uvidíme, až dostaví tady metalsmithing. Dřeva málo. Jo, tady to nešlo postavit, protože tam stál strom. Oh. Tak já otevřu rovnou další technologii. Tak jo. Ty stromy pak jde i pokácet. Kolo! Vozík. Jasně. Tohle vyžaduje věk bronzu, ten bych už taky mohl vyvinout. No na to ještě prdím, zatím teda uděláme ty stromy, obec ovocný. We are low on food, teď doslova máme 252 grain. No nic, já teda zasadím ty stromy a musím sem dát asi víc pekáren, to bude ono. Tak jo, stromečky, čestnat. I takhle já si to můžu vybrat. Hezký place field, takhle, krása. Cherry tree, broskve, to jsou hruštičky, švestičky z mé zahrádky. A teda další mortar, nebo jak se tomu nadává. Production, tady to je cheesemaker workshop. Outfitter, jo, ohniště vlastně. Nic, tady ještě, a jo, dám to třeba semka. Sem. Tolik snad bude stačit, aby se tam teda dělali chleba. A musím zadat i lov, protože teď nemáme, co to je? Megaloceros, Megaloceros, pro ty není místo tady. Nedají se ochočit, tak zhynou. Co je tohle? Prase? Ne, prasa to lovíme. Ibex, kdyby to byly mufloni, tak bych je zajal, ale takhle je ulovím, ať máme žrát, co žrát. Tady. A to jsou deers, jeleni. Musíme to tady teďka trošku vystřílet všechno. Protože je jaro, takže čas na získání dalších potravin. Tyba, abych si tady, jo, budou tady 4 stromy, to si zaseru úplně. Dobrý pit furnace, jak dlouho bude trvat vystavění toho dolu? Dlouho, protože nemáme dřevo do prdele. Jak mohl umřít hlady? Doslova. 1 kus masa, 4 suchý ryby, 12 chlebů, 8 mlíka, do prdele. Ty lidi jsou neschopní, oni se nejsou schopní jít ani nažrat už. Ovečka, nádhera. Vlnu, to si teda neberu, vezmu i samce samozřejmě, grain nepotřebu, sling taky ne. Jo, ty všechny věci už jsou prakticky bezcenný. Takže, překvapivě, kostěný zbraně ještě relativně cenný jsou a dřevěný už nevyrábím. Škoda, že nemá jídlo, to bych si hned vzal. Prakuše bezcenej. Tak podám teda ty kostěný blbosti. 190. Dobrý. Dorovnat. Tak. No, takže ovečky už jsou v pohodě. Ono vlastně, on může být problém s tím, že některý, že hodně z těch věcí, které pěstuju, se nedají sežrat rovnou, že se musí nejdřív rozemlít a jinak zpracovat. Já zvednu produkční limit na ten chleba. Teď jenom nevím, jak to udělat. Jo, určitě ohniště. Related resource limit 20. Jo, to se bude hodit. Ono je sice pravda, že ten chleba tak dlouho nevydrží.
Ale teď, když mám tolik lidí, tak to sežerou rychle, že jo? Nechci, aby tady... Nechci, aby jsme měli obrovské množství grain, ty vole, obilí. Zatímco by mi lidi uchcípali, protože by neho neměl kdo zpracovat. Dobrý, už konečně mají včas na ty důležité věci, jako třeba nastavení obrovských kamenných monumentů, aby uctili svého boha, tedy mě. Tady se to nedá postavit v obrně opevnění. Nic. Tyjo. A ty stromy fakt produkují hrozně málo dřeva, když je člověk pokácí a jich tady omezený množství. A jo, service street taky. Dobrý, dobrý, Ellen. No co ještě? Domestikace ječmene na pivo, možná později. Domestikace krav. S krav je mlíko, to beru. Teď jenom bych je měl kam dát, a ty aurorchy. Ibex se ne, ulovit, maso dám zase. A maso stoupá, proč ne? Tady je to, ne, to je megaloceros. Tady, ne, tohle je, to je bizon? Dej se ochočit. Zajímavý, bizoni se ochočit nedají. Ale počkat, já je vlastně ještě nelovil, takže... Všechny je zabít. Všechny. To bude trvat, než se objeví aurorchové zase. Ze kterých si můžu udělat krávy. Ano, mají moc práce, mý lidé, já si to uvědomuju, žádný strach. Děláme to jenom, je to jenom kvůli tomu, aby jsme přežili. Oni se asi pak dají pěstovat ty ovocné stromy čistě na dřevo, ale... No, nevím. Jak to vypadá? Tady metalsmith, to bude ještě trvat. Hm. Čárko, jo, oni vlastně budou to dřevo pálit na dřevinný uhlí, do prdele. Hm, to je nepříjemný, to tam musím dát na vysokou prioritu. Ty vole, jak mohl zemřít? Teď tady máme doslova 20 chlebů, 3 sejry, 22 masa. Oni jsou fakt úplně mimo ty lidi, oni tak... Oni furt jenom makají a nejsou schopní si dojít se ani najíst. A proto už jsem se lekl, že to tady pochcípalo. Disease, ty vole, nakazily se nám plodiny, tak to je fakt super, ty vole, tak to je tragédie. Ty vole, 200%, dobrý, 4 další lidi se přidali, super. Ty oni to tam furt ještě nenatáhli, teď to tahají celý rok přes tu vesnici. Ty jsou produktivní asi jako Korzičani ve Asterixovi na Korzice, do prdele. Nic, hned se vrátím na hajzlo. Nechám to jen dvakrát rychlejší.
Sakra, zase jsem zapomněl, že jsem mute do prdele. A díky Tanate. Já říkal jsem, že prodávají sice měděnou rudu ty obchodníci, ale furt neměli nic pořádného. Já fakt doufám, že zase někdo nezdechne na hlad. Vymřeli mamuti. Je mi líto. Ty vole, oni ji zabili. Hajzlové. A dobrý, byla stará. Jak by řekli popírači covidu, stejně by umřela, byla stará. Hádám, že když má pokročilý věk, tak jí to snižuje nějak maximální zdraví, nebo tak něco. Nebo zvyšuje poškození, který utrpí. Já musím dát asi... Já dám menší limit. Já dám menší limit na kozy. Protože přece jenom ten prostor není nekonečný a hodí se víc ovce, protože ty... Já jsem nikdy neulovil žádného srstnatého nosorožce. Och jo. Že oni furt bojujou. Já jako trochu nemoudře jsem nastavil, aby zaútočili na celý stádo, to je mi jasný. Zruším lopočka, ty skoro mrtvej, tak toho zabijeme. No, zase další pes mrtvej, ty vole. Jsme na tom, dobrý, bude... A, konečně někdo postaví ten kamenej kruh. Teď už stačí postavit, budeme získávat měděnou... Aha, měď budeme získávat. Jestli teda začnou vyrábět konečně čárkou. Jo, teprve teď tam do toho začnou cpát to dřevo, aby získali uhlí. Tohle bude na houby. Já radši vysadím před naším, před tou osadou nějaký ovocný stromy aspoň. Tills bears, řekněme třešně. Se bude blokovat výhled, ale budeme ty stromy moc pak pokácet. Jo, víc lidí tady musí makat, aspoň tři. Ty vole, je to furt strašně přetížený. Jako chápu, že jsme toho dost nalovili, takže je nutný to zpracovat, ale stejně. A on pak v pozdějších fázích, kdy už teoreticky by neměl být lov vůbec nutný, že jsou všechny zvířata chovaný už. Domestikovaný a převelký většina kalorií pochází z konzumace chleba. No, zimu asi přežijeme, jídla je dost. Kolik jich je? No, dost. Naštěstí snad přijdou z obé pozice, která bude dobře bráněná. Dobrý, oni jdou naproti automaticky. Počkat, tu bránu jsem měl zavřít, ty vole. Oni tu dvěř zbořili. A my jsme ztratili tři lidi doslova. Vole. To je nepříjemný. A oni, jak mohli tu bránu prorazit do prdele? Naštěstí z toho aspoň zbylo dřevo, no. Tak ji obnovíme. A dám tam ty věžičky dvě. Blbě, že budou furt dál přetížený. Do toho těžby měděný rudy se zatím nikdo nehrne. Aspoň, že to dřevo trošku přibylo. Oni tam na tom asi musí makat, takže se to nedělá průběžně. Takže než budu mít nějakou měď, bude to trvat. Takže prioritně teda zbraně z mědi. Takže Copper Axe, tyhle ono to má furt ještě jenom dvojkovej boj, jo. Jako chápu, že měď je hrozně měkká, tak, ale není tohle trošku přehnané. No, to má úplně stejné statistiky. A na bronz už potřebuju možnost slévání bronzu.
Teoreticky bych mohl vyrábět něco, co bude v jo, rozhodně krumpáče. Měděný. Totiž fungují líp. Než kostěný a pazourkový. No, tak aspoň nebudeme mít tak velkou spotřebu. Jakou... Resource limit, to je v pohodě. Desítkový, proč ne? Jo, doslova to profukuje. Dodává smysl. Dobrý, 10 jednotek mědi je v pohodě. Co? Jo, už jsem se lekl, že to je vytěžený, ale ono je vytěžený jenom to povrchový ložisko. Skoro vůbec nejíme ryby, jen tak pro zajímavost. Ano, já vím, že jsou přetížený, ale je to nutný. Tady ovce má na sobě moc vlny už například. Konce už tady budeme mít i učenýho kováře. Bronzový meč bude super. Budu muset nastavit meče na 75%, aby si mohli brát dobrý zbraně. Tohle je asi akorát, kopiích má 100%, to můžu snížit. Ano, že taky, to není tak potřeba. Obchodníček, tak co pak pro mě máte, pane hochu? Rye domestication, 250. Jako mohl bych ječmen, abychom si mohli dělat pivo konečně. Tak schválně, kolik mě to bude stát, kolik. Copper Spear už jsou dvě vyrobený, prodám teda, zbavím se teda těch praků, ty tolik nejsou potřeba. Oděv z kůží už je bezcenej, oděv z kožišinovej oděv je bezcenej, z vydělaný kůže ještě relativně, jo, ten asi bude cenej i dále, to se nosí dneska. Kostěná harpuna, prodám ty kostěný věci, ale tyhle, to možná furt nebude stačit, jo. Oni se pak budou muset pustit do výroby. To kopí vlastně, těch bych se měl zbavit. Vzhledem k tomu, že je budu přezbrojovat na ty měděný. Takhle, 3 a ještě teda 2 jednotky něčeho, tak. 320, počkat, jak 250? Ukazuje mi to, že... Jo, to je nějaká chyba, tady to ukazuje, že to je 250, ale mě to stojí 325. No, co se dá dělat. Měl bych začít teda pěstovat ráj, aby jsme měli nějaký na pivo. Stačí malý pole. On se dá využít normálně na chleba, takže proč ne? Vím, trvá několik let přesunout tenhle zasraný megalit. Super, 75 lidí mám. Musím rychle postavit další domy. Už se těším, až budu mít kulatej dům. Koukám, že stromy došly. Tě budeme teda kácet tady. 17. Jo, oni to pokácejí, ale trvá jim dlouho, než to přesunou. A proč tady například ještě není dostavěná ta palisáda, pane hochu? Ježiš, jsem se zalekl, že se mi něco zbortilo. Já už se těším, až tady budou ty dvě věže. Tady už to naštěstí stavěj. Koukám, že nemáme moc leder. Ale máme spoustu nevydělaných kůží. Sušičky jedou, naštěstí. Tak co dál? Jo, už mám teda skoro všechny technologie, ale před přechodem do bronzvěku bronzu by asi v to fakt chtělo to kolo. No, určitě. No nic, tak domestikujeme nějaký koníčky. Stavím teda pro jistotu ještě jedny stáje.
Hodně blbá poloha, ale co se dá dělat, tyhle musí pryč. Yes, megalománie, mám kamenej kruh. Ty vole, přes presty 60, tak to teďka se přetrhnu pod náporem nových lidí, co tady budou chtít bydlet. A teď jenom doufat, že ještě všichni oslové nevymřeli. Divoký kuň, jo, než můžu mít jenom osly, jo. Všude dřív byly divoký oslové všude, teď nejsou nikde. Zabít. No tak samozřejmě proto tady nejsou, protože jsem je všechny pobil. Ale co? No nic, tak já počkám. Možná je teda budu mít až ve věku bronzu. Takže kolo, problém je, že vozík bude potřebovat, abych je... Bohužel vozík bude asi vyžadovat, aby ho někdo táhl. No možná, že to je udělaný tak, aby člověk dřív nebo později musel na to náty jediný nástroje stejně přejít, protože jsou vyčerpaný, protože zbytek je prostě vyčerpaný. Dobrý, ale v důl na pazourek tady ještě furt je jeden úplně funkční, takže proč ne? Super, čtvrtý stáje. Kolik máme? Máme 26 stros, ty vole. To je málo. Tak snad na zimu nějaký budou a ještě postavím jeden stoch. Něco užitečného, prosím. Pazourek, ten je užitečný, protože ho ještě furt používám dost. Co za to, soudružko? Bohužel, furt to není moc výhodný obchod. Kdyby měl aspoň nějaký osly, který bych mohl koupit. Tohle jsou nejspíš sourozenci, ale to nevadí, troška incestu ještě nikdy nikoho nezabila, až se tady u nás budou množit. No nic, tak já teda půjdu postavit kolo a kart, teda vozíky. Ano, jsou potřeba zvířata na to. Ty požadavky na suroviny taky nejsou zrovna nejnižší, to je nepříjemné. Takže já furt nemám dostatek leather, že jo? Oni ze všeho dělají ty dry, oni ze všeho dělají suchý kůže. Mám takový pocit, že já nemám ani tří slovin moc z jara. No nic, až zase dorazí obchodník a bude mít kůži, tak si ji vezmu. Jo,
nemám tříslovinu, protože jsem jí přesunul sem místem, mám to správně, už jsem se lekl. Proč zabil? Proč si ho zabil, když jsme ho měli zajmout do prdele? Já se uklik. Asi jsem se fakt uklik. Sakra. Škoda, že není možný si ochočit Cave Lions, ty pumy, a mít z nich domácí mazlíčky, to by bylo cool. A teď nezbývá než čekat, až bude dostatek znalostí na přechod do doby bronzový. A nebo doufat, že někdo mi tu technologii prodá, ale to asi ne. Takhle to asi nefunguje. Jsme na tom s tou mědí vlastně. Vyrábějí se docela dobře. Copper spear to je 2-2 a kostěný nebo pazourkový taky 2-2. 81, ještě na 19 nových lidí, ale mohlo by být problémy s jídlem. Super, znalosti z té měděný rudy přicházejí. Muflon, ulovit. Kočtadle, ta kočička přerostla, ulovit. Všechno ulovit. Tady zůstaneme za chvíli úplně sami. Divoký koně, ale ty vole, kde se už dají chytit? Až v dalším věku, naštěstí. Bál jsem si, že by to bylo třeba až tady. Ve věku bron, ve věku železa, ale to by nedávalo nejmenší smysl, vzhledem k tomu, že koně měli už i v době bronzový, protože že jo, třeba taková trojská válka je z doby bronzový. Nebo nějaký ty mínojský, mykénský civilizace. Blbý je, že ta kůže je potřeba na opravy. A my ji za stolik nemáme. Proč nemůžeme... No my nemáme tříslovinu, to je ten problém. S tou se to asi nedá předělat na ledry, je možný to maximálně vysušit. No nic, já teda na tuhle tu práci s vybíráváním příslovin dostala dělat teda jenom na jaře, tak tam pošlu co nejvíc lidí. Lidně 5, ať prostě se nadělají zásoby vždycky. Koukám, že jídlo je naštěstí dost. Masa máme kolik, že nevíme co s ním, prosím, ať má něco dobrýho. Jo, on už má kozík, teda vozík kozík, ty vole, co melu. Vozík tažený koněm. Nemá nic, tak koupím aspoň chleba, aby se neřeklo, že neobchoduju. Za ní mu dám ekvivalentní množství grainu. Ať si upeč, může upít další. A, je trošku dražší chleba, chápu. Tak ještě trošku mouky. Vulkov je strašně drahý. Umřel na dehydrataci. Doslova metr od řeky, ty vole. To je retard. Dobrý, evoluce v přímém přenosu. Sledge is no wrong user, ah, cool, brvá. Kdybychom měli Darwinovu cenu, která tehdy ještě nebyla vynalezena, tak bychom mu ji rozhodně dali. Jak mohl ty vole chcípnout na vyhladovění? Já fakt nechápu, nevím. Jo, nevyrábět praky, ty jsou k hovnu. Ještě dva body na znalosti a můžeme jít do věku bronzu. Založit Troju a nechat se vyvraždit kvůli tomu, že náš král bude pán bíčkář. Čus, koukám, co to vyvádíš. Hele, rád ti tady vidím, bletiplote, možná potřebuju technickou podporu. Prosím tě, jak se primitivně rafinovala měď? Jak se vyráběla měď? Protože tady vidím, že do toho doslova jenom foukaj. Jestli ji stačilo nějak vypálit teda?
Jinak já už za chvíli budu ve věku bronzu, v době bronzové, budeme mít troju, už se těším. Jo, ale on je problém, že nemáme ty tří sloviny, nemůžeme vyrábět, že nemůžeme vyrábět... Kde je Tanner? Tady. Slyšel jsem, že jednou zvíře porazili. Počkat, kde mám koželuha? Tady. Aha, tak můžeme to vyrábět asi. Hlavně, aby teďka se sbírali tu tříslovinu z těch stromů. Je to tady nastavený, může tam být 5 lidí, dám 20. Limit, ať to taky stojí za to. No, nemáme žádnou, takže neuděláme vůbec nic. Žádnou kůži. Snad bude dost lidí na to, aby jsme mohli těžit i cín. Resource exhausted. Need to wait until it... Aha, ono to jde jenom z určitých stromů, chápu. Tak ji dám teda na dvě místa. Jo, ono se to vyčerpalo za ten rok. Zůstalo to jenom na jednom stromu doslova. Dobře, nechám to takhle, dám to ještě na druhou. Budou tam obě. To je dost divný, že se to takhle... že se to vyčerpalo... Že se to neobnovilo za celý rok, co jsem z toho těch stromů nic nezískával. Je tam úkol získávání tří slovin, teninu. Ty vole, není. Nikdo nešel získávat tří slovinu. Já tu kůži potřebuju, je potřeba na spoustu staveb, soudruzi. Jo, všechno spotřebovali na tyhle ty... Hele, mesené, to je koza. Máme už někoho, kdo to je schopný táhnout. Muflon, potřebuju oslíky. Prase. Tady nic. Tady taky nic, to je všechno bizon, nebo ty aurorchy. Tady je, ale to je jenom samec. Zase kůň, který nemůžu ochočit, samozřejmě. Oslíku! Capture všechny, co můžeme. A ty, co nemůžeme, já nemám, nechce se mi to vyklikávat, takže prozatím necháme tejt. Čau, McCready. No, konečně, 22 tří sloviny, ale už to bude, jo, je to vyčerpaný, ne, to je ovoce, sorry. 22, jo, vyčerpaný. Nemám zas tolik tý ovčí vlny, takže nevyrábět oděvy z kůží by zatím se moc nevyplatilo, řekl bych. A nebo vlastně, jo, já to vypnu, brdím na to, tak. Jedny kožený, ne, kožený taky ne. Máme jich plno, ale máme i dostatek, máme linen, takže v pohodě. Pěstujeme to, když tak přidám další pole. No ale přišli tři lidi další, to je hodně. Snad nám vydrží ty z těch kůží do doby, než bude dostatečná produkce. Vezmu ještě ovce, female a male jednu. Týpek zase nic jiného nemá totiž, ještě možná síra trochu. Ach jo, dneska už ty dnešní obchodníci vůbec nic nemají. Tohle se teda zbavit, to je k ničemu. No, ty ceny nejsou tak nízký, takže doplnit to... A v pohodě. Jo, vlnu máme. Počkat, ale neměl bych tam nastavit nižší limit na vlnu? Jde to vůbec? To asi nejde. Ale zvednu limity na ty zvířata, vzhledem k tomu, kolik jich máme. A oslíků víc, protože zatím nemáme koně. To bude chvíli trvat.
Tak budiš. Přišel čas. A je to, jsme ve věku Troji. Takže abych začal někdy těžit i cín, jestli tady je. Kopr, tady tohle je železo, tady máme cín. Tož, cínový důl. Cínová těžba. Metalsmith, jo, to je v pohodě, to tam můžu automaticky dělat. Tyvá, já bych se asi měl vysrat na měď, to je k ničemu. Vypadá to, že se ta měď skutečně vyráběla takhle. Takže prostě, že jí prcli, že tu rudu prcli do nějaký jednoduchý PC a tam to profukovali, jo. Počkej, já si to taky najdu. Já nevím, jak se vyskytuje v přírodě, jestli je to z větší části čistý. Pražením sulfidových rud, no jo, a redukce uhlím, takže to dává smysl. Jo, takže to vypálili, nějaký vypálili sulfidy mědi a bum. Jo, měď je na hovno na nástroje. Ona ve hře je pro je v podstatě ekvivalentní. Je úplně ekvivalentní nástrojům z pazourku. Vyjma teda krumpáče, který je trošku silnější. To jsem rád, jo. Že to reflektujou v téhle hře. To mám rád, když je hra takhle přesná. No a teda musel bych vypl... No, konečně to už je lepší, tak. Ty vole, toho bronzu budeme potřebovat fakt hodně. Protože toho potřebujeme všechno, a možná že sykl, no ty vole, já potřebuju to všechno, ty nástroje. Ostatní můžeme doby vyrábět tak nějak jako dodatek, že jo. A meče. Ne, to vyžaduje výrobu mečů do prdele. Kolik? 10. Kamenictví. Na to, abych měl lepší domy. Skutečně se jako sulfidy, oxidy, čistá měce nevyskytuje. Jasně, jasně. Tak to jsem se mýlil a myslel, že když to je takhle, když to je henten ušlechtilej kov, tak se tak vyskytovat bude, ale hold ne, no. Měď je skvělá na nádobí, ale. A je tady i pěkná, takže ano, máš asi pravdu, McCready. I dneska se využívá na výrobu nějaké nádobí. A nejhorší je, že to, co se na nádobí používalo tak strašně dávno, tak je dneska jedno z nejdražších nádobí a považovaný za jedno z nejkvalitnějších. Nějak i kvůli, ona má měď i nějaký přirozený antibakteriální účinky. A hlavně skvěle vede teplo. To je její velká výhoda, když a neuvolňuje se z ní nic. To je velká výhoda, když ji chceš používat na vaření. Že jo, heat pipes. To jsou změdi, a uvnitř je nějaký tekutý médium. Proto mě taky tak sralo, sere na těch Intel stock coolerech, na těch chladičích, co jsou přibalený k procesorům od Intelu. Že nemají v sobě žádnou měď, že to prostě vypadá hrozně, že prostě šetřili, kde se dalo a je to nekvalitní. My zase nemáme dřevo, ale teďka už fakt extrémně. OK, tohle musím rychle přenastavit a rovnou zadat v obranu. Hop. Rychle! Do boje! Do pozic! Útok! Prorazili! Ne, oni to zničej! Kurva, musím tam dát ty obraný věže dvě. Jaký mají ztráty? Tyhle zabijte ještě předtím, než to vyběhněte a poražte je, vy blázni. Girka umřel, ne. Tyhle, já nebudu mít ty obraný věže, sakra, no nic, musím zase postavit dvě. Chtěl jsem přikladní, že jsem mít použil horkazné předměty a mince, a ještě mince, ano. Naše ono ani se to nehodilo, Dunder byl tam zup jak prase. Proto tady není možný ani vyrobit meče z mědi. Je tady možný vyrábět jenom kopí. No, s kopí to asi nebyl takový problém, že tam se nesrážejí čepele. Ale zase narazilo to na cokoliv tvrdýho, třeba na kámen a bum. Taky slyšeli ty mědi, bakterie moc dlouho nevydrží, aniž si v akváriu nemají rádi. Vyť jo, a antibakteriální účinky. To jsem právě řešil, tohle sdílí s jinýma ušlechtilejma kovama, i třeba stříbro je antibakteriální.
jestli to funguje stejně jako u stříbra, tak to produkuje v podstatě jednak to svojí elektrickou aktivitou nebo elektrickou silou regulárně narušuje buněční membrány. A jednak to ještě katalyzuje reakci, při které vznikají reaktivní formy kyslíku, jako třeba radikály nebo co tam ještě bylo. Radikály a i peroxid vodíku. Dokonce se bronz vyráběl někdy tak, že se nebude smíchovat ty rudy a pak se to reagovalo společně. To je snad lepší, ne? To se líp promíchá. Tyve, nechci nic říkat, ale za chvíli nám dojdou stromy. Nepříjemný, jak mi kosejí ty obrané struktury vždycky. Na znalosti se teďka moc nedostávají. Asi až budu mít vyrobený ty další meče a tak. Jinak jak jsme na tom teda s oslíkama? Už jsme nějaký, furt jsou ještě prázdný. Ty chcete říct, že ještě nemáme žádný ochočený oslíky? Mamuta už jsem potkal, ale je mi líto, ale mamuti už vymřeli. Bohužel. Ale pár jsem jich zabil a získal za to ty bonusy. Auror, můžu mít krávy. Vznikají oxidy a srdmětní mionty, které jsou jedovatelské bílkoviny, než byl se zasíraný na ní bužová jako dezinfekce. Takže to není ani tak o elektrické aktivitě, dobře. Ale počkej, antibakteriální jsou i oxidy mědi. Oxid mědnatý, ten se taky používá jako antibakteriální činidlo. Aspoň teda to jsem se dočel, když jsem dělal tu rešerši na ty stavební materiály. Ale zrovna když to zkoušeli na betonu, uvnitř v betonu nebo geopolyméru, což on ho vlk zabil, OK? A v betonu nebo v geopolymeru, teď se nejsem jistý co, tak zjistili, že zrovna oxidy mědi nejsou tak účinný jako třeba stříbro. Tohle asi můžu už recyklovat. Totem je ještě v pohodě, ale prostě jenom napíchaný slepky to nedává smysl. Ano, mědnatý jont. Ale zrovna právě stříbro to funguje jinak. To není reaktivní, ale funguje tam jako, nemění se, ale funguje jako katalyzátor. Právě třeba na vznik těch měděch reaktivních forem kyslíku. Ty vole, 5 zvířat najednou vymřelo. Prastarý bizon. Počkat, jak medvědi jeskyní? Počkat, asi medvědi jeskyní jsou nějaký jiný druh. Mí lev jeskyní, nebudeme mít kočičky. Megaloceros, rest in pieces a hyena jeskyní. Co se dá dělat? Musím nastavit limit na zvířata. Nemo limit. 10. Klidně víc. A koní taky. Ach jo, všechno tady vymřelo, já už nemůžu mít tolik těch znalostí, který bych chtěl. Tak se podívám, co ještě mám. Text more. Knowledge progress. Jo, studnu musím postavit. Důl na cín. Musím postavit další, ty vole. Pit furnace, ty vole, těch budu muset postavit tolik, jo. Sledge, postavím ty dva výrobce Seira.
co si neměli té rudy, nejsou blízko sebe, takže kdo chtěl bronz, musel obchodovat. O tom jsem si čet, když mě napadlo, jaký má vlastně bronz výhody, jaký má vlastně železo výhody oproti železu. A nic moc, si vlastnosti mají podobný, ale právě železo je výhodný, že stačí jedna ruda, nějaká železná ruda. A dřevěný uhlí si můžeš udělat ze stromu. Až na rozdíl od bronzu, no. Jo, studnu. A bylo jednodušší možná obchodovat s čistým cínem než s rudou. To je tam takový nepoměr mezi tím, co do toho vlož, co ty rudy do toho vložíš a kolik získáš cínu. Cín je docela lehkej a kyslík, nebo nečistoty, to bude asi tím, co? Ne, tohle by překáželo někam jinam. Cín, produkce... No, dáme studnu na to úplně nejzbytečnější místo, k řece. A už máme meče, nádhera. Jo, já teda zadám další stromy, třeba rušně, to je jedno. Stejně pak zase pokácíme. Jsem lentilky. Ne. Prostě abychom měli pro případ nouze lesy, až nám tady dojdou stromy. Protože to by byl velký problém. Jo, to je jenom bouře, v pohodě. Jo, máme toho docela dost. Počkat, když jsem zadal, aby se nevyráběl bronz. Jo, ale my nemáme za stolik cínu, že jo. Je tady sice postavený důl, ale ten moc nefunguje. Hej, tady ještě jedna, super, postavím rovnou další. Takže metalurgie, cínovej důl a rovnou i měděnej. Tady máme ještě flint, tak dáme kopr sem. Potřebuji 10 bodů znalostí, jednu teďka získám za zimu. Asi bych měl postavit i víc těch obranných věží, ale bohužel není tolik... Jo, určitě to bude chtít ještě jednoho koželuha, protože ty nároky na kůži jsou už někde jinde. Je takhle, oni jak je vysušejí, tak už se z toho nedá udělat nic jiného, jo? Možná, že ty sušičky kůží bych měl dát už částečně pryč, protože tolik nepotřebujeme. Velký limit na suchý kůže, to je zbytečný. A jednu teda zrecykluju. ...46, dobrý, za zimu nám vydržely zásoby slámy pro zvěř, takže pohoda. Tak, tady tohodle, ne, já jsem ho chtěl podojit, to vlastně nejde, je to samec. A toho, když podojíš, tak toho jednak moc nezískáš a jednak to je zcela nechutný. Jo, tenhle je náš, nebo ne? Tak co, nějaký škoda, že nemá technologie. Beru. Já vykoupím to jídlo, je lepší mít zásoby. Navíc ty suroviny jídelní jsou docela levný. A klidně jim i cínovou rudu, za to dostanou ty kosti. A kostěný věci už jsou bezcenný, takže je přestanu vyrábět. No jo, doba bronzová. Co bych čekal? Ty vole, oni jsou bezcenný už i věci z pazourku, takže musím přestat vyrábět i je. Ne, vlastně ne, ty jsou... Věci z pazourku jsou dobrý, protože oproti ten C bronzový je... Jako bronz je efektivní, ale je dost drahý na výrobu. Počkat, já už vyrábím kulatý štíty, to ani nevím, kde mám teda. Ty vole, já už nemám co prodat moc. Kůže nikdo nestojí, můžu prodat zvířata. Tohle se hodí jako záloha přece jenom. Copper spear. No.
Ty vole, no, začíná to být nepříjemný, tak to abych teda vypnul produkci věcí z... Vypnul produkci věcí z kostí, ne. Bosů už úplně k hovnu. Schovej si ty pazorky a tak, budoucnost zase budou drahý, koupí to muzea a tak. To je pravda, tyjo, kdybych tady vytvořil tunu pazorkových nástrojů a nechal je čistě do budoucna pro muzea, tak bych byl pracháč. Ale to by museli lidi umět myslet dopředu a takhle to tady bohužel nefunguje. No nic, tak tohle teda recykluju, to už nebudu potřebovat, postavím teda dva další producenty železa, ať mám ty znalosti. Škoda jenom, že ta budova je tak drahá. A pár dalších, tohle taky víckrát, charcoal pit, ono, kvůli těm znalostem, že jo. Kolik jich bylo potřeba, myslím, že 5. A nebo počkat, kdybych měl ty pazorkový nástroje, tak by se stala jediná věc. Přišli by Britové a sebrali by mi je do svého muzea. To je taková věc, nikdy se neptejte ženy na její váhu, muže na jeho výplatu a britského muzea na to, kde to všechno sehnali. Základní pravidla života. A ty měděný dole postavím i tady, no, i když ono tady asi k hovnu, že jo. Ale minimálně kvůli těm bonusům, co za to dostanu. Tak, hop. A ještě cínovej důl. Jo, měl jsem to správně. Dřeva je sice zatím dost, ale to nebude stačit, nebude. Nic, tak dřevíčka všechny pokácíme, bum bum bum. Některé stříslovinou je tady k dispozici. Máme jí dost, takže nemusím se o ní tolik strachovat. Deset, tak co teďka vynaleznout? Pivé pivíčko! Netting, sítě. Jo, jasně, aby se vyrá výroba sítí na efektivnější rybolov. Pluh, ten by se hodil. Kameny, sochy, komplexní megalitismus. Co to vlastně je? Cairn, to ani nevím, co je. To je taková real-time civilizace. Víceméně, akorát nemůžeš stavit víc měst ani moc obchodovat s jinýma národama, nebo respektive kmenama, národy jsou až pozdější. Ale kdyby nějaká taková hra vznikla, a navíc to končí v době železný, že jo, vynálezem oceli a tak. Kdyby nějaká taková hra vznikla, možná, že nějaká taková je od začátku do konce. Jako až do moderní doby, od pravěku. Já tam mám doslova dva štíty, ale nevím, jak jsem mi vyrobil sword making. A kde jsem sehnal ty meče? Výzkum končí v podstatě jenom výrobou oceli. Jo, výrobou oceli a výrobou kroužkový zbroje. To je všechno. Dobrý znalosti zase stoupají, poprodukujeme spoustu jídla. Jo, začátek středověku, ano. Teď si ale nejsem jistý, měli Římani ocel? Nebo oni, já vím, že hodně, že to používali hlavně segmentovanou zbroj, kde se to trošku obešlo, že to nemůže, to je, že by to bylo těžký a ne tak efektivní. A nevím, jestli měli ocel. No nic, tak já to zase zpomalím a jdu na záchod. Se šipka, jestli můžu s tím výzkum ještě doprava. Bohužel ne. Taky mě to napadlo, vyzkoušel jsem to, nic.
Za chvíli budeme mít 100 lidí tady. Maso je neustále nedostatku. Zeleniny nějaký jsou, ale nebude kde bydlet. Prozatím, kolik tady máme ještě místa? No, pro 6 lidí, to by nestačilo. Asi bych těch zvířat měl ještě pár chytit. Bo se ani nedělají porážky už. Teda ještě. Dokud jich nebude moc. Jo, jenom normální medvěd. Ten jeskyní medvěd byl asi nějaký větší. Je prasátka. Zabít. Jo, bylo jich potřeba 5, abych za to dostal nějaký znalosti. To jsou hrozný ceny, tyjo. Už tady nejsou 2 věže. Tady jsme v Pánovi prstenu, potřebujeme 2 věže. Hlavně proto, že jednu vždycky hned zničej. Výborně, 3 kováři. Jo, to se musí nastavovat zvlášť, takže všechno bronzový. Prosím, nic měděného. Škoda, že se nemůže to uhlí dělat z větviček, protože ty už tolik potřeba nejsou. Ale hádám, že ta... Jo, ze 3 logů vznikne na 4-6. No, to je docela dobrý převod. Jakože to není tak drahý moc. A tenhle kámen byste mohli vytěžit. Jaká je konverze do bronzu? 2 bronzy. Teda dvě mědi, jeden cín. Zajímalo by mě, jestli tohle odpovídá realitě, ale cínová ruda je asi víc znečištěná. Ale oni to dělají přímo z... Takže tady dělají ten proces, že to dělají přímo z těch rud a dvakrát charcoal. A z toho vzniknou dva vyměděné jednotky. Mlíko, ze všeho všechno mlíko spotřebávají na ty sýry. Nemáme tolik kos, no. Snad bude mít nějaký zvíře, ale problém je, že já už nemám co prodávat, že ty věci, které jsem normálně prodával, jsou bezcenný. Kamenné řezby do kamene, jak se zdá, že Římané ocel neměli, jenže železo s vyšším oxidem uhlíku, ale fakt není jednoduché 1100 stupňů, aby se ocel rozstavila. Jasně, chápu. Tak nic, škoda. Ale asi to jde dosáhnout s kamene, jednak s normálním a s dřevěným uhlím, ne? A možná, že na to prostě nikdy nepřišli. Že nikoho nenapadlo to železo ještě víc rozpálit. Koza, to je za 20. Nemůžu kupovat samce, ty jsou k hovnu. Já potřebuju mlíko do prdele. Ne to druhý. Ale vidím, že teďka nemám co prodat. No, mám sice bronzové věci, ale nemám jich ani zdaleka dost. Tak to se nedá nic dělat. Žádný obchod nebude. Padej pryč a hran. Musíš mít to vysokou 5 za 4 metry. No, tak asi nikoho nenapadlo to takhle vyexperimentovat. Chá, tak to jo. Ale přitom měli beton Římani. A ten vyráběli v podstatě geopolymerizací. On normálně jde vedle té brány. Z vody, vápence a pucolánu. Tož je takový sopečný popel. Pískovej, jemnej. Ten oxid vápenatej tam udělal zásaditý prostředí a toho aktivovalo pucolán, který se pak vytvrdil. Já jsem zase blbě zavřel ty dveře, boukají, já je musím otevřít. Zraň s tím dochází ke slučování železa s uhlíkem, že to musíš provzdušňovat, což prostě asi nevzdávali. Napadá mě, jak to provzdušňovat, aniž by si člověk upálil hubu. No, vlastně to je jednoduchý.
normálně měchama, že jo. Ale možná proto neměli důvod, že jo, že ty jejich technologie, ty Lorica segmentáta fungovaly dobře i bez, i když to železo nebylo úplně tvrdý a tak a pevný. Takže ocel v podstatě ani nebyla potřeba. Jo, oni vlastně používali dřevěný štíty, který nemusí být pevný, který teda jako jsou pevný, ale nevyrábějí se z kovu. A neměli ani moc krátkých mečů a kopí mají tenký hrot. A já bych řekl, že prostě nepotřebovali žádný pevnější kov, že jim to stačilo to, co měli. A navíc pak si ty zasraný galové vždycky vezmou stejně ten svůj kouzelný lektvar a rozbijou jim držku, takže proč se snaží vynalézat nový zbraně? Máš něco lepšího v obchodnice? Má oslíky. Proč ne? Kdyby se mi podařilo vybastlit z dospělého oslíka samečka a samičku plus nějakou tu kůži. A to všechno je bezcenný, já už. Můžu luky, ty jsou celkem drahý i teďka. Kolik stojí bronz? Proč se furt vyrábí ta měď? No ale to je nepříjemný, je to dost drahý. Jo, jak budeš provzdušňovat něco, co je tekutý, když nemá žádný trubky, co to vydrží? Tak jak pak poprvé vyráběli ocel? Počkej, musím se podívat. Bože, abys nepotřeboval ocel na výrobu oceli, což samozřejmě nedává smysl. Je pro používaný způsob pro mechaniční ocel, myslel, že Henry Bessemer. Svůj znovu skvíňovací postup vyjmenuje jako Bessemerování. V takzvaných konvertorech osirací uhlíku pro fukováním roztaveného železa vzduchem. Kalické příměsi zachysávali tady, ale není napsaný, z jakého to bylo materiálu. A jasně koks, ale jasně koksování tak složitý není, že jo? Že máš nadřevěný uhlí, anebo do milíře až normální uhlí, aspoň doufám teda. Tady jde o to provzdušňování, že potřebuješ materiál, co ti vydrží tu teplotu těch 1100 stupňů. Pudlování. Roztavené železo splňovalo s hematitem a jeho vlivem zescházelo ke spalování uhlíku a dalších příměsí. Cementace, dlouhodobé zahřívání těžkého železa s dřevěným uhlím o kilímkový proces, stavení s přesným množstvím dřevěného uhlí. Jak se dělá koks? Já bych řekl, že se dělá v milířích normálně. Ocelé pece s keramickými vložkami. Takže, asi jo, no. A keramika, no není tak, ta se používala dávno. Ale že jo, ocel nebyla tolik potřeba na ty věci, na ty produkty, které měly, třeba zbraně a tak. Pak třeba na budovy už, to musí být pevnější. Smíchání koksovatelných uhlí v určitém poměru uhelné usázky, rozemletí a transport do uhelných věží. Udosání do velkých uhelných hranolů a do koksárenské baterie zahřívání bez přístupu vzduchu nepřímým způsobem, takzvaná termická pyrolýza. Prostřednictvím topných stěn koksovacích komor. 1150 stupňů. Zasahuje se v topných stěnách spalování technicky čistého koksárenského plynu. Jasně. A uhelný hranol se postupně karbonizuje a změní na koks. A celý cyklus trvá 32 až 34 hodin. Chytrý. Takže v podstatě stačí uhlí spálit bez přístupu vzduchu a vznikne ti ještě čistší uhlí. Tak jo, co jim ještě rád? Koukám, že kosti už jsou taky bezcenný zcela. Tohle není moc dobrý obchod. Fakt ne. Ne, ty nástroje, co jsou bezcenným, prodávat nebudu, ať zůstanou do zálohy. Linen cloth, jo, akorát. Produkuju hodně cínu. Jo, on je cínu vlastně potřeba trochu míň. K to, abych tady postavil ještě, ty vole, ten důl už je skoro vyčerpaný. Ona pak bude potřeba asi nějaká ta deep mining technologie. A hlavně na železo, protože železo pak tu měď i cín nahradí.
To je tady trošku změněný, že tady je mědi i cínu dost na jedný, na jedný oblasti. Ale to by bylo hrozně těžký, kdyby člověk musel si třeba cín nebo měď kupovat jenom od obchodníků. Ještě teda na tu měď, jak se vyráběla. Nízkouhlíková ocel přímo ze železné důry. Vyfumní hovovitého porotovaru v dýmačce, jednoduché redukční peci, která nebyla schopna výrobek rozstavit. Aha, a pak to vykovali. Tak to asi fakt nebyla moc kvalitní měď, teda. Schválně, jak to mají z téhle hře. Takže, Knowledge Iron Smelting. Neotevře to žádnou novou budovu, takže to nejspíš... To se... Jo, Blue Mary. Blue Mary bude asi vysoká pec. Tak ne, ještě to není vysoká pec, je to jenom... Je to jenom typ pece, ve který se nejdřív vyrábilo železo. Vysoký pece tady nebudou ještě. Staddlestones, to nevím, co je Staddle Granary. Hydroenergie, posílený opevnění. Jo, já teďka si odemknu štíty. To není jednoduchý dosáhnout těch teploplných, protože jsem zůstal patentován dřív, ale stačil jenom na sklo. Ty teploty jsou na hovno, no. Jak jsme na tom sídlem? Chleba je, ale není maso. Naštěstí tady se variabilita stravy moc nepočítá. Ty vole, tady už jsou jenom červený zvířata do prdele. Samý vlci a medvědi. Doufám, že jsem to všechno nevyvraždil. Vole, tady ale fakt prázdno úplně. Tady, všechny zabít. Jeden aurorch, taky zhyne. Tady jsou prasátka, vlčci, aurorchové, no, teda bizoni, všichni chcípnou, sakra. Nikdo nepřežije nástup lidí. Boustý, kdybys měl jít s těma populace dost bílkovin a tak. To by tato hra byla ještě těžší než je. Tak to mají vlastně ve Space Havenu, jo? Ale tam zase máš kolik? 5 druhů? Tam máš jenom pár druhů jídla. Ovoce, zelenina, ořechy a semena a umělý maso. Každý má různý druhy živin, ale když i nějaký nejsou, tak za to jsou postihy. To by se hodilo třeba i Rimworldu, že by sledoval, jestli má osav, že jestli má ten... Sakra, on hned umřel. Jestli má kolonista i dost bílkovin a tak. A lidský maso, za to by mohl být postih k morálce, ale mělo by se dát jíst. V Rimworldu snad dokonce existuje achievement, když si za to, když někoho zabiješ a uděláš si z lidský kůže křeslo. Ne, pes byl zabit bizonem, kurva. To ještě jsem chtěl. Chtěl jsem ty štíty, aby jsme se mohli bránit. Já potřebuju zbraně na dálku, takže kompozitní luky. Ale počkat, co to vlastně vyžaduje? Reinforced fortifications composite bow. To se vyrábí... Já nevím, kde se to vyrábí, sakra. A slyším, že někoho podřízli. Ano, tady kozu. Byli tady ještě výrobce a Fletcher, ne? Tady je. Ježiš, já jsem to ztratil do prdele. Jo, běžný luky se vyrábí v craftu. Workshop, aha, já musím postavit workshop. Tam se asi budou vyrábět ty šípy, ty luky lepší, kompozitní. Protože Fletchera jsem tady nikde neviděl, jako výrobce luku.
My máme zase stromy, sakra. Jo, dobrý, koukám, že to z nich sbírají automaticky. Tyhle, doufám. Protože tady nikde nevidím set to high priority. Já tam pak pro jistotu dám... Ne, ta... To sbírání těch plodů z divokých, to je jenom z divokých rostlin právě. Tož, kůže. Jo, teď právě všichni nosej ty letní, nebo zimní, pardon, je zima trochu. No, 14 stupňů už taková zima není, to je v pohodě. Já zkusím umístit tu pracovní oblast na sběr rostlin. Extract, cut down trees, collect and harvest like plants. Nezobrazuje se to tam. Takže je to jenom na ty nepřírodní. Na ty domestikovaný. Větviček je relativně dost. Získáno ovoce 100. Výborně. Není dřevo. Na vystavění těch toho prac, toho tý dílny. Tak možná už bude možný toho craftera úplně zrušit. Some of your people have no light clothing. Teď doslova máme oblečení do prdele. Máme... Tyve, my toho máme plno. A oni to stejně nejsou schopní udělat. Počkat. No jo, ale fakticky to se přesunulo do těch workshopů nebo co? Musí tady na to být budova. To je na hovno, když ty budovy nejdou rozeznat od sebe pořádně. No nic, já to jdu zkontrolovat. Skin dryer, food dryer, viewer, to už tady bylo. Outfitter, no. Kam jsem outfitra dal? Tady je. Wool outfit, solicited, 100%. Já si dám ještě jednoho outfitera, i když tam můžou pracovat dva lidi, ne? No, řekněme, sice zase nebudou stromy, ale co se dá dělat? Co teď vlastně všichni dělají? Vytíženost je tak akorát... Dřevo. Nevypadá to, že by se nějak pouštěli do dřeva, jenom pár. To je nepříjemný. Ale nevím, jestli je bezpečný ty krávy pouštět přímo do polí. Tohle pryč, nechápu, co to tady ještě dělá. Možná, že rostou přirozeně ty stromy. Jo, já jsem to vlastně prodal. Počkat, 82 linen outfit a jsou... To mají na sobě, nebo? To se bere to, co je ve skladištích, nebo to, co mají lidi na sobě? Vypadá to, že i to, co mají lidi na sobě. Ne, tak to, co je ve skladištích. Ne, tohle jsou jiné věci. Mám toho málo, co se dá dělat. Koukám, že už ten cyberpunk moc nehraje. Ale tak všichni to už dohráli, že jo? A bohužel ta hra je ve své podstatě dost lineární, takže není taková motivace to hrát víckrát. Rozhodně ne jednou dohrát na streamu a rovnou začít znova. Já jsem ho mimochodem ještě nedohrál. Já jsem teďka dostal do toho bodu, já jsem teďka už mám otevřenou tu misi, ze který už není návratu, jak jdeš do toho klubu Embers. Ale chci ještě dohrát vedlejší mise. Mám už teda, vím, že můžu mít ten... Ne přímo lepší, neříkám lepší konec, ale ten strom, jeho stromy rostou sami. Ale ten konec, když se k tobě připojí ty nomádi, ty Aldekardové, nebo jak se to vyslovuje. My nemáme tak ani za stolik lehkýho, toho zimního. Hele, jako hra je to dobrá, to rozhodně. Až bude opravená technická stránka, bude super.
Já jsem za stolik těch game breaking bugů neměl, tam mě nejvíc sere, že si musím vždycky přepínat do češtiny, když to zapnu. Horvětší problém je, že tam bylo fakt spousta slibů, které nebyly dodržený. Jako třeba, že ten svět bude reagovat na akce hráče, nebo že to bude nehodně nelineární. Bohužel, to se nesplnilo. Jo, takhle to funguje, ta kontinuální produkce luku. Fishing rod, to dáme na tyčky. A proč to nehraješ na video? Tak já, víš jak chodí u mě hraní těhle těch her. Většinou tam půl hodiny někde pobíhám kolem a vůbec neplním příběhový mise, takže to by se hrozně rychle okoukalo. A navíc mám takový pocit, že to by nezvládl počítač ani nahrávat. Tam je velký problém s tím, no. 90% zátěž. Když jsem nenahrával, ani jsem měl nic jiného spuštěného. Bohužel můj procesor, já jsem ho koupil před 2 rokama, rokem a půl a špatný. Já jsem ho vybral blbě, vzal jsem starší model, protože byl levnej. Velká chyba. Ty vole, ale tyhle už jsou nebezpečný, ty už mají dobrý zbraně. Ústup! Snad z toho nebudou moc velký ztráty, ne? Tyvo, já je nevidím, já tyhle ty stromy musím pokácet, tohle je blbost je mít takhle. Aha, z těch se nedá získávat dřevo. Vpřed! Zabijte ty šašky, ne, nenechte je tu budovu zničit. Dobrý, pohoda. Beze ztrát. Měráli jsme. Jsme dobrý. A jo. Aha, odsaď mám ty štíty a meče. Ještě předtím, než jsem mohl vyrábět z těch nájezdníků. A tyhle mají už navíc zbroji. Oblečení dám teda na vysokou prioritu. Škoda, že není možný z nich udělat maso pro zvířata aspoň. Tož... Pivo, to bych vzít mohl. Kůže, kdyby měl kůži, tak bych ji vzal. No nic, tak nevezmu. Brewery baking. Aha, baking, buchví proč, až době železný si můžeš udělat pekárnu. No to je zajímavé. Pardon? Ale jo, ať mají pivo. Tak jo, dáme pivíčko, budeme mít. Budeme ho tady vařit hezky a pak budeme vařit perníček. Ach, ano, nejlepší. Do centra vesnice. Pivnice musí jít do centra vesnice. McCready, musím se tě zeptat, znáš hru Workers and... Ty vole, jak se jmenuje? Workers and Resources. Nicméně říká, o co jde. Je to budovatelská strategie v podstatě z Socialistické republiky východní. Já jenom, že si ji pravděpodobně, že si ji koupím nejspíš za těch 600, co jsi mi poslal tehdy. Jsem se chtěl zeptat, co si o tom myslíš. Nic jsem o tom nemyslíš, no. Takže, bohužel. Ty, já mám moc, já ty rudy mám moc. Dobře, neprodukuju tolik toho dřevinýho uhlí. A to se dá dělat, jako toho bych zase, to bych zase bylo hrozně na hovno. Protože bych ztratil všechno dřevo. Jo, socialismus super. Tam jde hlavně o tu estetiku, že jo, že to je všechno takový jednobarevný, paneláky tam jsou. A nejde tam ani tak o ten vzhled, ani o pohodlí obyvatel. Hlavně o to, aby se vyrábělo, hlavně o to, aby jela ekonomika. Ale to jsem slyšel, jak to má třeba dobrý ekonomický systém, jakože se vyvíjejí ceny na světovém trhu, takže člověk si na to musí dávat pozor, takže v pohodě docela.
5 kárek, 10 pluhů, 5 saní, 33%, ty luky by to chtělo asi na 75%. Počkat, ale jako daj si využít do boje. Daj. No nic, já musím jít asi lovit zase. Tyhle, další člověk se přidal k osadě. Aha. Oslů už mám dost, takže je ulovím. Jenom aby ty oslové, co máme doma, viděli, co se stane, když nebudou poslouchat. Ježíš, to já to tady všechno vyvraždím zase. To tady nic nezbyde, fakticky. Ale jo, jako, co jsem viděl z těch videí, zatím zajímavá je, je to early access, takže stojí 20 euro. Tak proto, víš. Bohužel asi byla nějaká sleva, kterou jsem propásl, takže mám smůlu, no. Ale co se dá dělat. Už jsem se lekl, že to jsou nájezdníci. Ani oni už ani nenosejí technologie, ty zmrdi. No nic, tak si koupím jídlo, že to je relativně levný. Dám jim za to třeba jeden meč bronzový. Jo, tříslovinu taky. Škoda, že se tyhle stromy nedají pokácet na dřevo, že když je člověk zruší, tak prostě zmizej. Ty zmetku zasranej, co si to dovoluješ? Ty, možná je to tak, že já je přelovím a oni je pak nestihnou zpracovat. Počkat, až teďka jsme ulovili... Jak Feral Horse? Jako, počkat, jakože nám zdrhnul. Možná, že se to bere tak, že vidíte, my nemáme koně. Možná zdrhnul z jiný osady. No, teď by to chtělo asi lepší domečky. Roundhouse a warehouse, jasně. Nebo možná lepší štíty, spíš ne domy. Tak co, jak to bude fungovat teďka? Recycle, jo, že to potřebuje kámen. Nic jinýho, jenom kámen, nemusí se zpracovat. Jo, nemusí. Obrovská spotřeba kamenů teď bude, musím zvednout ten limit. Takže vylepšíme hlavně ty skladovací prostory a zkusmo i jeden domeček, ty vole, ono to bude stát ještě víc slámy. Tohle je teda zbytečný, to bude venku a dám sem nový pole na obilí, aby jsme z toho teda měli i nějakou slámu zase. No snad ty lidi to budou zvládat. To vlastně se dělá jinak, musí se zasadit. Production, to je úplně mimo, takhle. Řekněme MR. A dle toho ještě raj. Teda ječmen. Nám na pivíčko. Na co jsou vlastně ty bouře, že to snižuje lidem morálku? Nebo že hrozí, že to někoho zabije? Aha, všichni jdou pracovat na pole, samozřejmě nejdřív na pivo, to má přednost. No, ovci zasáhl blesk. Samozřejmě okamžitá smrt, jak jinak. My jsme měli dost kamene, takže to hned předělávají, super. To můžu postavit rovnou všechny. Co jsem ještě odemkl? Ten roundhouse, jako dům. Kamenný stáje. Ty budou mít asi větší kapacitu. Ty by to chtělo vylepšit. Osmička, 8 kamenů. To je hodně. Nejhorší je, že oni pak dojdou i ty kameny, i když těch je tady zatím hodně, no, tady jich máme plno. Ještě musím udělat jednu pracovní oblast na kameny uvnitř našeho tábora, protože jinak... Ne, to je flint, to je špatný. No jo, my tady máme kamenů, že nevíme, co s nima. 45 luků, super. I když se tady mají vyrábět prioritně ty kompozitní. No, nemáme dostatek látky, budu muset dát ještě jedno flaxový pole.
Pole můžu dát asi před náš, před naš, před, před bránu. To nebude bránit ve výhledu. Plant, takže flex, takhle. A druhotný, takhle. Jako fakt doufám, že to bude stačit. Bo tolik prostoru už tady zase není. Když teďka budeme potřebovat skoro na všechno, tak... A tam to nejde ani dát, bohužel. Dobře, jak to bude takhle hrozně ne, hrozně blbě rozmístěný, ale co se dá dělat. Když teď bude kvůli těm kompozitním lukům mnohem větší spotřeba těch materiálů, toho lnu. Doslova tady by ležela. Ty vole, ona se nechala zabít doslova v naší osadě, jo? Kde je ten vlk? Počkat, co? Jo, dobrý, ty vole, ten vlk zautočil. Dobře, my jsme ho zabili, v pohodě. Nedávno jsem si chtěl zjistit, jeden lik koupit, byla to prostě měla učit střílet, nakonec mě přišlo ale stejnak. Upřímně řečeno, já mám radši kuše než luky, když už jde o mechanické zbraně. Jako prdel je, že kuše se střílí pomalejc, ale zase dostřelíš dál a je to silnější. Ale stejně luky jsou master race, hlavně pokud jsi Francouz. Ty luky nemají rádi, protože jakýsi britští rolníci jim v jedné bitvě se svýma dlouhýma lukama povraždili třetinu šlechty. Protože ty luky dokázali prostřelit jejich zbroj. No storage slots left. Jo, aha, oni to jenom rozebrali. Aha, no, tak to jsme v prdeli. Nemáme sloty na storage. A dinkur. Jo, díky. A to mi tady nic nenajde, Adinkur bitva. Já jsem o ní slyšel někde na 9gagu, víš, takže tam nebyl název. Nic, tak si nic kupovat nebudeme. To se není lehký v oblečení, jo? Možná Adinkourt. Ej, Adinkourt. Jo, bitva u Agincourtu. Tady. To je ona asi, no. Ale postavili zatím jedno skladiště a naštěstí skladiště mají dost velkou kapacitu, ale koukám, že kameny došly úplně a nikde netěží. Sorry lidi, ale musíte makat, my těch kamenů potřebujeme co nejvíc, celá oblast, makám. No tady si vezměte příklad z pana, jo on nešel dělat kameny. Proč těžíte ten cín, když potřebujeme kameny, vy blbečci? Tohle se má stát dominantní rasou téhle planety, do prdele. Tvoj. Já tady nevidím zase ani bláto. Jo, mám ho tady. Protože měli výhodu v tom. Ano, máš pravdu. Na to jsem zapomněl poznamenat. Z luku se naučíš střílet hned. Teda z kuše se naučíš střílet hned, ale když chceš být dobrý střelec z luku, jak to trvá dlouho. Ano. Hele, mimochodem, tohle docela dost pěkně řešili. Nevím, jestli to byla teda pravda, jestli to bylo podle reálu. Jestli to nebyl Dan Browning od autora. Ale v sérii Hraničářů v učení. V jednom díle se chystali nájezdníci ze východu, Temujajové, takže v podstatě Mongolové, protože autor fakticky neměl moc fantazii ve vymýšlení názvů těch národů a zemí, takže v podstatě překopíroval středověkou Evropu. Temujin je jméno, který měl Genghis Khan, to bylo jeho rodný jméno, myslím.
Takže tam musel na... Oni bojovali velice účinnou taktikou a tak taktika těch obyvatel, to byly vikingové v podstatě skandíci, by byla neúčinná, takže by je pobili. Tak vymysleli, že naučí nějaký otroky střílet z luku. Ale vzhledem k tomu, že to trvalo, že nemohli naučit střílet přesně, to by trvalo právě roky, tak je naučil střílet, tak je naučil jenom střílet na určitý vzdálenosti a nechal si tam rozmístit speciální značky, aby mohl jenom vydat rozkaz, ať namíří, ať tam dají ke značce jedna, prostě sklon luku, nátah a tak, stejnej a takhle střílej. To bylo celkem dobrý, ale nevím, jak moc to odpovídalo realitě. To se odehrává v fantasy světě, kdy kuše ještě neexistujou. Střílej tam jenom z luku, ale ty hraničáři tam umějí s lukem fakt jak kdyby to byly čáry. Že fakticky to jsou jak odstřelovači v těch knihách. Jo, a ty mudžajové ty taky měli odstřelovače. Nemáme místo pro zvířata ve stájích, já se snažím. Jo, vy ty stáje totiž nejste schopný postavit, vy blbečci. Nicméně ještě kuši je asi složitější vyrobit, ne? Protože jednoduchý luk se dá vyrobit fakt na koleně. Ano. Je to byli jízdní lučišníci, ty temujajský snajpři. A hraničáři, taky hodně jezdili na ponících. To ne, no. Přebít kuši není nic jednoduchýho. No nic, já ty stáje postavím... Ne. Předpokládám, že ty kamenné stáje budou mít větší kapacitu. To je blbý, že nemáme ani už dostatek... Nemáme dostatek vědomostí. Budu muset vyvinout něco, co mi umožní třeba koně, abych mohl stavit, abych mohl mít pluhy. No to vlastně je všechno. Statue, Complex, Megalithism, kamenný rytiny nemají cenu, protože teďka nemám kameny vůbec. Já vím, že nemáme místo ve stájích. Kurva, on je podziv, oni chcípnou. Dostavte ty stáje, vy blbci, teď máme dost kamenů, sakra. A ještě k té náročnosti výroby, takže... No, ty primitivní luky zase nebudou tolik přesný, takže víš už tak, ať jsou pořádný, jako třeba ty dlouhý luky. Právě o těch to trvalo několik let, než z nich Angličan naučil střílet, takže se dělal vojenský výcvik a tak. I tady vlastně císař pán Karel IV. Hodně podporoval, aby se obyvatelé učili střílet z luku. Takže zakládal i lukový střelnice, dělali se soutěže a takové věci, právě pro případ války. Jsem nějaký videa, člověk sluši vystřelil jednou a ten s tím lukem asi šestkrát. Se s tím lukem naučil, abych s tou kuší neměl šanci. Ano, ale zase vyžadovalo to extrémní zkušenosti. Když to kuši kuši řekneš člověku, jak se natahuje a on to udělá, když třeba nemá pořádný grif. Ale ten týpek, co vystřelil šestkrát zatímco jiný zkuší, to musel být tak Legolas. Tyhle už jenom dva kameny, ale ty zvířata zdechnou, chápete to? Dělejte, stavte to! No konečně. Běžte to vystavit, tohle je kritický. Škoda, že to jenom nevylepší, že to musí fakt přestavit, že jednu budovu rozložej. Dobrý, tak máme kamenný stáje. Uf. No nic, tak teď abych vylepšil pár těch domečků. Vylepším zatím dva, nevím jakou má jeden kapacitu. 5 oproti 4. A výborně, obchodník. Třeba bude mít k dispozici nějaký kamení. Já jsem si přišel hrát s kamením. Ne, takhle to asi nebude. Kosti. No, klidně, prodám jim kosti. Srát na to. Vůbec jsem měl nějakou střevěku, už natahoval to nějakou kladkou. Žádná sranda to nabít. A jo... To se k tomu dávala přímo výbava. To nebylo jako dneska, kde to má držák na natahování.
Jo, to nebyla kladková kuše, tu starou kuši, ty střevejky kuše, na to byla vyžadována mnohem větší síla. To byla taková věc, která se na to nás musela manuálně nasadit. To už bylo skoro jako když přebíjíš tu pušku na černý střelný prach. My už nemáme místo, jo, protože rozebrali ty domy. Dobrý, kamenů teďka máme dost, takže to snad vystavěj. Já si nechám postavit pár dalších kárek, já tam dám automatickou výrobu, ale s omezením samozřejmě. A těch není tolik, kolik related resource limits, a těch máme... takhle 10 a 5, pohoda. Ano, tak to jo, na to jsem nepomyslel nejdřív. Oproti tomu je přebíjení moderní kuše fakt jednoduchý. Těch, co jsou kladkový a tak. Asi už bych mohl zajmout ty koně, ne? Jen se tady nějaký budou. Tady jsou prasata. Zabít všechny. Tady jsou. No, potřebuji ještě jeden bod, abych mohl ty koně zajmout. Výborně. To je Wild Donkey, já potřebuji koně. Počkat, neříkejte, že tady není žádný mladej. Je tady mladej, tak zajmout. You are going to Brazil. Ještě, že už budu najít vylepšený ty stáje pro ně. Nemáme dřevo zase. Tam zkoušel z anglických luků střílet na to brení, ani to nešlápli. Tak jak to teda u Agincourtu dokázali ty Britové, to jakože s tím, že fakticky tam záleželo tolik na skillu. Ty s tím dřevem to je fakt blbý, já to nemám, to se nedá nikde obnovit ta surovina. Nemám domestikaci těch, kde byla domestikace ovocných stromů, tady. Tady vůbec není možný obnovovat. Stromy, oni pak asi nějak dorostou, jo, tenhle tady před chvílí například nebyl, tenhle taky ne. Takže jako asi se postupně samovolně obnovujou, ale... To dopadne v hodně blbě. Fakt nejde asi počasí, taky ne, jak asi každý Francouz měl brnění. Byla to šlechta, takže to byly asi jízdní rytíři. Jako husiti přišli na to, že proti jízdě, proti obrněným rytířům, fungují nejlíp hákový a tupý zbraně. Že jo, ty halapartny, sudlice a podobně. Protože brnění je sice vypolstrovaný, ale stejně pořádná rána něčím tupým, hlavně do hlavy, je velice účinná. Tak, už se těším, až mě hra ohlásí, že jsme cože? Počkej, jak to může být vyčerpaný, když jsme to těžili pár dní? Nebo ne, to fakt vyčerpaný, ty vole. Ježiši Kriste, tady ty ložiska surovin vydrží úplný hovno. No nic, tohle už je železo, tohle je měď. Jo, tak česky je to Azincourt, jo. Takže, Frantíci měli u Azincourtu polovinu pěchoty, třetinu rytířů na koni a pak kušníky, zatímco pět šestin Britů byli lučištníci. Ano, takže jenom třetina byli rytíři právě. Ano, právě proto to brnění mívali hlavně šlechtici.
Když to voják si vzal tak třeba prošívanici, možná prošívanici, helmu a možná nějaký, možná kroužkovou košili. Podle Wikipedie, třeba poznamenat, že francouzská jízda nebyla ukázněnou bojovou silou, ale zvukem individualistických rytířů, spolovaných Karlem VI. Z celé země. Nyní tady první ona vylazila proti francouzským pozicím. Rytíři by před bitvou téměř všichni sesedli z koní. Aha, oni nebyli na koních. Jejich francouzští proti... Angličtí rytíři byli pěšáci a francouzi... Jo, jasně, co jasně, neměli... Oni možná zbroj měli, ale jejich koně ne. Takže to schytal kůň, rytíř spadl, zranil se a pak ho mohli dorazit. Jasně. A ještě byl rozblácený terén. Opěšalí francouzští rytíři v těžké zbroji obestoupení svými lehčími protivníky neměli v bahně šanci. Jo, zapadli do bahna. Klasika. Klasika. A nepoužívali ani taktiku, protože to byli většinou blbečci, co si mysleli, že spolkli moudrost světa, ty vole. No, prostě disciplína nade vše v boji. To věděli už Římani. Něco. Dobrý, na obchod. Možná koně koupím. Mám už prodat meče. A luky. Proč ne? Doufám, že jsme si kvit, kamaráde. Dobrý, stáje už se staví. Běžte na to všichni, potřebujeme co nejrychlejc. No jo, fakticky on nemá oblečení, tenhle týpek. Jako to v létě asi tolik nevadí, ale vadilo by to v zimě. Jak jsme na tom? Máme dost bláta, máme dost kamene. Linen tady ale nevidím. Oni si nevezmou mlněný oblečení, protože je v něm vedro. Chtěl by to ještě nějakou flaxu. Jako taktiku málo kdo měl, jako jsem nevěděl, když to byl důvod, proč se Mongolům tak dařilo. Jak tak nějak to reflektoval právě i v tom hraničáři učně s těma temu Jaema. Ale nechápu, proč... Ale celý středověk je o tom, že se snažili nějakým způsobem navázat na římský impérium. Proč se nepoučili v tomhle? Proč nepoužívali jejich taktiky? O kterých určitě byly záznamy, když jsou dodnes. Tohle teda můžu dát pryč a dát tam další flaxu teda. Já jenom doufám, že to je správný. Ty vole, Aňkor je nakaženej do prdele. Já vím, že nemají oblečení. Snažím se, dělám, co můžu, hra. Římská akademie proti Mongolům asi neobstála. Ne, ale ne, já jsem nemyslel jenom proti Mongolům, že jo. Nejsem si jistý, jestli se někdy setkali s Hunama. Hunové měli podobnou taktiku, protože... Počkat, nebyli to, nepleteme si to? Nebyli to Hunové? Nebo Hunové byli jenom předtím a pak už sem začali chodit i Mongolové. Vím, že Hunové taky jezdili na koních. Ale jo, vlastně římská akademie proti ním tolik nefungovala. Jaká taktika by fungovala? Byly by potřeba kopiníci se štítama, nebo halapartníci, prostě nějaká dlouhá zbraň a velký štít proti šípům. A samozřejmě taky lučištníci, aby je dokázali sejmout na dálku. Římani měli lučištníky, měli velký štíty a používali kopí. Možná by to fungovalo, kdyby se víc soustředili na lučištníky. Husiti. Husiti by proti Hunům určitě obstáli. Ale jenom proto, že už měli k dispozici palné zbraně. To je tisícovka grainu, tisícovka obilí, super.
Flaxa, dobrý, máme už trošku linen, ale to nebude stačit. Ale to by fakt museli poslouchat, ne se hned vrhnout na Mongoly, když utíkali. Počkej, fakticky Mongolové používali takovou taktiku, že předstírali ústup. Pak se otočili a bojovali dál, když nepřítel prolomil vlastní linie. Vím, že tak Willem Bastard dokázal u Hastingsu porazit toho svého soka, teď si nejsem jistý, jak se jmenoval. Ale tam to bylo spíš náhodný, že si mysleli, že vojáci na chvíli spanikařili, protože si mysleli, že Willem je mrtvej, ale nebyl. Mistři úskoku, takže to taky dobře reflektovalo hraničářovi učni. Přesně jakou taktiku totiž využívali té Mujajové nějak v té sedmé knize, nebo kde to bylo. To štíty, to si koupím rozhodně. A co jim za to dám? No, musím jim prodat bronzový nástroje a měděný, tohle to nechci. Luk, prosím, jak to funguje. Tyhle zase mi to píše, že to má 300, stojí to 390. Yes, výroba štítů. Tož, co mi to odemklo? Takže potřebuju armor a budu moc vyrábět i zbroj, ale bohužel to je z kůže asi, nebo z kožiš kůže, určitě leather. Produkce, armor, make melee armor and shield, zase sem dám rovnou dva, industriální oblast řekněme. Ale Hunové teda využívali dost, Hunové dost využívali slabinu, nebo ne slabinu, ale oblíbenou taktiku evropských bojovníků. Protože ve standardní středověký i starověký bitvě k největším ztrátám došlo, až když byly nepřátelské linie prolomeny a nepřítel se dal na útěk. V takovém případě mohla zaútočit třeba lehká jízda a zmasakrovat je. Jak tak porazili nějaký, byla to prostě oblíbená taktika, naprosto normální vojáci by se to asi těžko odnaučovali, protože jim se to prostě líbilo. Simo, že si že zmažím mají v tu chvíli navrch a teda Hunové toho využívali, zmrdi. Myslím asi 200 000 vojáků a ti se rozhodli ty Mongoly pronásledovat, to bylo na co Mongolové čekali, bože můj, ne. Rusko vždycky má obrovský ztráty. Prostě v jakýkoliv válce je skoro garantovaný, že když tam je Rusko, tak bude mít největší ztráty ze všech. Ať už kvůli neschopnosti svých velitelů nebo záměrným obětováním vlastních lidí, víc třeba druhá světová válka. Jo, zbroj ještě nemůžu dělat. Ale štíty dělejte klidně. A 50, proč ne? No vlastně všichni se brání, dám to radši na 75. Kolik condition, ty se vyrábějí ze dřeva a tyhle zase ledr, jo. No, co se dá dělat. Dám sem ještě jednoho tanera teda. Takhle decimovali všechny, mongolský jezdec měl třeba 4 koně. Jakože je mohl zajít, jakože je mohl za bitvy v klidu vyměnit, nebo když mu nějakýho zabili. Vím, že i rytíři mývali nějaký náhradní, ale že by měl jeden 4, tím si nejsem jistý. Ty vole, mám dřeva, dobrý. Teď mám zase dřeva moc, předtím jsem neměl žádný, teď ho mám moc. No nevadí, aspoň můžu vylepšit dva domečky. Nebo 3. A jakmile přijde jaro, tak ty lepší staje. Počkat, ty vole, aby někdo neumřel na hypotermii, když mu tady rozvybereme dům. Dokonce už ani nemáme zátěž pracovní. Tak já mám další prostor na vývoj. Nic, tak to, aby jsme těch domů vylepšili co nejvíc. Tyhle, my nemáme tolik slámy zase. Ale zase je jaro, takže zvířata nebudou potřebovat. A větviček a logů je zatím dost. Fajn. Nic, tak se mrknu, co teda... Jasně, zbroj. Plowing. Jo, rozhodně vyšší produkce, že z zemědělství. Šajse, útok.
No, tohle je docela nepříjemný, je jich hodně. Ale máme naštěstí furt ještě relativní převahu. Jo, přesně jak jsem se obával, útočej ze zhora. Ty vole, oni... Jo, odstřelovači. To prdele. Na blízko, kamarádi! Já, beze ztrát. Nice. Dobrou noc, Tando, dobrou noc. Vlastně nevím, jak to funguje, někde jsem to četl, to takový blitzkrieg, neunavili se, já si myslím, že kdyby pěchotu to udolali. Takhle, kdyby se nechali nachytat na tu jejich taktiku, tak by to asi pěchota dala. A kdyby měli lučišníky a dokázali je decimovat z dálky. Jako samozřejmě rozptýlený formace, a jestli, nevím, jestli, jaký měli formace, ale jestli se rozptýlili, tak by samozřejmě byli lukostřelci obecně trošku neúčinnější. A nebo taky, nebo je prostě kontrolovat taky lehkou jízdou na blízko, bez aby nemohli používat luky a bum bum bum. A bohužel no, Hunové a Mongolové, co byli svině, ty nikdo neměl rád. Číňani postavili velkou čínskou zeď jenom proti Mongolům a vůbec to nefungovalo. Hunové zase dali do pohybu obrovské množství kmenů, který zdecimovali celou Evropu. Tak co, koníčci, těšíte se, až vás zapřáhneme do pluhu? Zatím jste to měli dobrý, jenom jste se tady procházeli a občas stáhli nějaký vozík. Teď to bude, teď si užijete, do prdele. Co tam dělá ta měděná sekera? Jo, tady. Mám všude měděný sekery zakázaný. A strašně se chovali k ovraženým národům, oporhovali jimi. To je sice normální, že nepřátelům se chovají všichni hnusně, ale jestli to bylo ještě horší u Hunů. Temujajové v hraničářově učni v podstatě všechny poražené národy genocidovali automaticky. Dělali to taky Hunové. Work area, stone, další tady dám sem dozadu. Hele, vypadá to, že tam, že, aha, to jsou možná nějaký nový depozice toho kamenu, že to opere voda. Nebo jak to zamýšlej. A proč mi oporhovali? Byl to takový ten japonský přístup, že nechali se porazit, tak to jsou lůzři? Nebo tam šlo o to, že se považovali za nějaký vyvolený lid, nebo tak něco? Tohle je zrovna věc, kterou nemám moc nastudovanou, že jo? To se ptám. Asi tak, jo. Tak to je na píču teda, no. To se nedivím, že se jim všichni báli. No tak nakonec byli vždycky odražený. Tak aspoň tak. Hot. To mají asi Aziati a tady docela v krvi. Tenhle ten smysl pro v filozofkách, pro čest. Že kdo prohraje, tak není člověk. A cože on? Prostě ho to zabilo, prostě umřel. Prostě blesk. Přestože zásah bleskem dává jenom asi 10% šanci na úmrtí. Japonci? Ne. Japonci se vždycky chovali k vás zajacům jenom nejlíp. Však v Nankingu se všichni měli absolutně dobře a kdokoliv řekne něco jiného, tak je jenom komunista a šíří komunistickou propagandu. Troška ironie, ale takhle to je, že Japoncům to pak Američani pomohli zakecat, protože potřebovali kamaráda právě proti Číňanům, no. Tak se řeklo, že celý Nanking je výmysl Číňanů. Přestože o tom existují zprávy doslova od nacistů, který to taky připadalo extrémní a snažili se je zastavit. Si vydobili celou Evropu, když se nestáhli, už ale neví, z jakého důvodu toho nechal, myslím, že jim umřel chán. Nebylo to tak, že to jejich kmenové uspořádání bylo nestabilní, hodně válčili mezi sebou.
A jenom když se objevil nějaký silný vůdce, tak byli schopni se za ním sjednotit na nějakou dobu a vyrazit proti společnému nepříteli, tedy proti všem ostatním. Ale pak kdyby ten jejich šéf umřel, tak by byli zase proti sobě, no. Myslím, že jo, tak to... Jo, to bylo... Takhle je to pak vymodelovaný ve Stellaris. Že tam z různých válčících kmenů, jediný jeden chán vytvoří jednotnou armádu a vydá se dobít galaxii. Samozřejmě je možný ho porazit v boji, jednou uteče, po druhý ne, pak může umřít normálně stářím, anebo může být náhodně zavražděn nějakýma zabijákama. Tak to je založený na tom nejspíš. Koukám, že trošku klesá jídlo. Musíme nalovit. To už je tak velký výběr, že mě hrání ne... Bacha, abych ty koně... Abych nenařídil zabití těch koní, to nechci, já je chci zajmout. Aurorchy, ty taky, krav vlastních máme dost. Jo, máme teďka docela dost sejraj. A dochází trošku to... Jo, ono se teďka až bude sklízet. Respektive teď se sklízí, no, to je divný. Že nemáme za stolik obilovin už. 106 lidí, co taky čekat, že jo. No nic, po těchto těch domech to nechám na chvíli. Ty až teďka vyrobili pluh, jo. No na příští rok, když tak. No a moc to nestoupá, ty obiloviny. Jo, tady jich ještě dost. Teď zrovna to potřebuje, oni nemají jídlo. Tak koupím to levný a dám jim za to třeba... No a dám jim za to bronzový krumpáč. Teď by to chtělo něco, co mi dá další jídlo. Nebo bych mohl už začít šetřit na věk bronzu, teda na železnou, na éru železa. Budu šetřit ty body, když tak si tu technologii koupím. Haleme se, oni si už tady můžou vařit, jo? Ale to jde i v normálních obchodech, teda v normálních domech. A nemáme moc měděný rudy, a to zatím nevadí, bronz je. Kamene je zatím dost, musím zadat další kácení stromů, tady nějaký vyrostly, to je cool. Jste měli profesionálně mrádu a Žižku, jsem zvěděl, jak dopadne ten film, co točí jako. Hele, v dnešní době se spíš dá očekávat, že husiti budou popsaný jako zlí, že jo, že husiti fuj, byli zlí a postavili se hodným Němcům. Taková glorifikace jako dřív, za komunistů to nebude. Ano, a budou tam černoši, to je taky základ. Ty vole, kuň, onemocněl.
to mu vyčerpá zdraví a zdechne. Já nevím, jak na to reagovat, ty nemoci se nedají léčit. A tady jsou další. Tak si vezmeme tyhle dva, tyhle ty zabijeme, protože oslovec stojí za hovno. Kůň Master Race prostě. Jo, Žižka se zamiluje do černošky a budou spolu mít dítě, který se v 5 letech nechá předělat na ženu. Že řekne, že je žena. A Zikmund bude bílej a bude a nebude mít a nebude se mu tohle všechno líbit, protože Zikmund bude záporák. Tyve blbý je, že my nemáme tu, my nemůžeme spotřebovat tu kůži, my nemáme asi. Ty vole, oni ji nespotřebovávají ani. Já musím nastavit toho Tanera na vysokou prioritu, že to, to prostě dělají. No a my nemáme, máme 3 slovinu, tak nechápu, proč se na toho nepustěj. Protože takhle spousta tý kůže schnije, že jo? No tak ledr máme. Jo, možná, že tam je prior, možná, že tam je limit. No jasně, ty vole, velký limit na... Ty vole, já jsem bůl. Kůže je teďka potřeba plno. Aspoň, že je hodně dřeva. Tyjo, než získám těch 25 bodů na vynález výroby železa, to bude trvat ještě. Tak zasévejte, proč neděláte s pluhem, teď doslova... Tady, ne, to je vozejk. Doslova máme vynalezený pluhy, tak co blbnete? No proto, už jsem se bál. Kdo to zaútočil? Tyve, my fakt nemáme moc flaxy. Tyve, útok vlka, ten vlk tady leží mrtvej, lol. Produkční kapacity na kůži jsme měli, obrovské množství. Ale ne, prostě to lidi nedělali, protože byl nízký limit, protože jsem vůl a blbě jsem ho nastavil. Kurva, nemá technologii žádnou, tak si vezmu aspoň pulsis, to ani nevím, co je. Ono to ukazuje ty ceny falešně, vždycky je to trochu víc, mají vyšší ceny ty hajzlíci. Tak, zvedíme se těch věcí z pazourku. Teď můžeme konečně mít věci hezky z bronzu. Tohle bych se teoreticky už mohl zbavit. My už nepoužíváme oblečení z kůží, těch suchých kůží, ale... Já bych ho tam radši nechal. Nechám je vyrábět oblečení z těch suchých kůží, aby jsme měli na zimu, v případě nouze, že by nebylo vlněný. Ty vole, my nemáme už slámu a to se dá získat jenom z pěstování nebo z těch divokých. To je škoda, že se to nedá nastavit, aby recyklace ne. To je skins outfit. Ale dá se to nastavit, může mít jenom na 33%. Jo, a to v oblečení outfitter to musí být navíc. 125, jasně. No, aspoň, že už je hlavně dost bláta, se kterým jsem měl tak dlouho potíže.
Co ty knížky od Nenec Nenci dobrý, mám z toho, že jsem to nazval v audioknihách na YouTube, možná bych to zkusil. Jsou super, absolutně super. Je to sice docela odlehčený a takový, ta atmosféra je spíš lehčí většinu času, ale jako příběh je to skvělej, jo, i ty, a jak to tak vypadá, tak je historicky přesný to je, že to je založený teda na reálných věcech. Já jsem s tou knihou byl velice spokojený. Respektive těch knih je 15 nebo kolik. Ale jestli chceš doporučit knihu, jestli chceš doporučit knihy a jestli umíš anglicky, tak je to sice dětská kniha, možná tě to bavit nebude, protože mě to baví jenom, protože jsem úchyl. Draci tam vůbec nejsou, ne? Jako, jsou tam sice nějaký, říkají jim vargalové, to jsou nějaký takový polovlkodlaci. Ale nic, žádný takovýhle extrémní, není tam ani magie. Slyšel jsi někdy o tomhletom, o Guardians of Ga'Hoole, Strážci Ga'Hoolu? V češtině bohužel vyšly jenom 4 knihy z 15, to mě tehdy hrozně zlomilo. Ty vole, my máme strašnou morálku. Asi bych mohl postavit ještě pár totemů, no. Jo, postavím ještě jak 2 totemy, řekněme. Neznáš? Hele, viděl jsi film Legenda o sobých strážcích z roku 2010? Ten je na tom založený, na těch prvních knihách. Bohužel říkám, je to jenom v angličtině celá série a ty knihy se nedají ani sehnat nikde. Zkrátím to, anglicky neumím, tak to máš blbý, tak to se na to ani dívat nemusíš. Ano, nemají lehký oblečení, dělám na tom, snažím se, dobrý 5 totemů. A ten film, ten je v češtině normálně, ten vyšel normálně v kinech. Právě díky tomu tady začaly vycházet ty knihy i, ale bohužel se neprodávaly, tak smolíček pacholíček, no. I od Zacka Snydera, jestli máš tohohle režiséra rád. Angličtina je dneska nutná, zkus to dohnat. Je to bohužel tak, že hodně věcí se ani nepřekládá do češtiny. Víc třeba ty posrané hry, pokud se nejde nějaký hrdina, který by to přeložil, tak to často nejde. A i když se někdy ta čeština udělá, tak blbečci ty jako já nejsou schopný to nainstalovat, jako třeba do tohohle. Protože prostě ten návod je nepřesný. Tam nejsou napsaný, že v určitý složce je ta složka s jazykama, ale já ji tam prostě nevidím. Jsem na to starý. Ale ne, to ne. Nikdy není dost. Věk je jenom číslo, jak by ti řekl každý druhý pedofil. Kdo práce člověk potřebuje, tak jestli děláš nějaký zahraniční firmě, tak asi jo, no. Já ji budu potřebovat naprosto určitě, protože já jak budu dělat vědecký články, tak ty člověk v podstatě musí psát v angličtině. Pokud je má odeslat do jakýhokoliv prestižního žurnálu. Stejně si někdy kamarád se začal učit 55. Říkám, Vicky, jenom číslo, doporučuje 10 z 10 pedofilů tuhle poučku. Se bez ní zatím obejdu, jak chceš. Ale nemůžeš si přečíst Guardians of Ga'Hoole díky tomu. Co děje? Ježíš, já vím, že nemají oblečení do prdele. Máš ty hradby kolem celé vesnice. Dokudu se učit, ano. Dobře děláš, že si můžeš přišít v osovách. Jako, obrněný je to, co jsem si myslel, že by bylo potřeba, ale vypadá, ale oni to můžou obcházet, no. Ale většinou zatím šli do místa, kde jsou aspoň v dostřelu těch věží. Ty vole, furt nemají technologie. Tak aspoň len vezmu. Bum. Mimochodem můžeme vyrábět bronzový nůž, můžeme.
Justin Mine Exhausted. Dobře, postavím další. Tady už je. Flint vyčerpanej. Copper taky mám. Tyvo, tady jsou tady tolik míděných rud. Jsem měl školu němčinu, ani tam mi moc nešla. To nejsi sám. Já se německy učil 4 roky na Gimplu a umím absolutní hovno. A v jednu chvíli jsem dokonce měl 4 němčiny, dokonce 2x. Bylo něco strašného. Němčina je hrozně těžký jazyk. Angličtina je relativně easy. Jediný, co je na angličtině strašný, jsou ty, je to podělaný hláskování, že tam to prostě nedává smysl mnohdy. Ale hláskování většinou nepotřebuješ. Teda pokud nepíšeš, no tak jako potřebuješ napsání a tak. Je to hrozný. Proto se třeba v Americe dělají hláskovací soutěže, které by tady nedávaly smysl. Jawohl, mein Gruppens. Dobrý, tomu jsem rozuměl. Ježiš, to pivo vůbec nestačí, oni ho vždycky hned vypijou, kolik dám 20. Tím zlepšuje hezky náladu. Dobrý, je zima, 117 svazků slámy. Proč to voraj v zimě? Asi, aby se to provzdušnilo a tak. Au. Tak to vypadá, že jsem pokročil docela dobře. Ta, vidíte, zatíženost není tak vysoká. Můžu vyrábět tady zbraně, štíty, všechno. Ještě by to chtělo pár dalších dolů. A zdrojů dřeva, kterýho zase mám málo, saprlote. Ne, nechte je bejt, už máme koní dost. Že ty verelesy jako mítím dál a dál a není možný je obnovovat tady. Jako na to, že by se měly lesy obnovovat, na to se přišlo taky až v novověku. Protože do té doby jich prostě nevykáceli dost, aby se to projevilo jako problém. Nebo si toho aspoň nevšimli, že jo. Jo, hlavně já jsem teďka stavil hodně těch domečků, no. No, ty vyžadujou dřevo, větvičky. Je to tak, to dává smysl. No co? Ještě někoho ulovit? Pohoda. Jo, tady musím dát druhotnou obranou věž, protože jedna fakt nestačí, tu hned zbořej. A tady to samý. Sice tady to asi budou obcházet, ale co? Mimochodem, co mám ještě za milestony tady, za milníky? Získejte 150 lidí a postavte pohřební mohylu. Tajemství ocely, produkujte 20 jednotek ocely. Po? Proč ne? Tyhle, teď tam zase skočilo obrovské množství dřeva i větví. To je asi z toho pokácení stromu, já nevím. Hele, tady je, jo, jasně, mladý strom objevuje se. Objevuje se docela rychle, koukám. Tin mine, exhausted. Ale to fakticky za chvíli nebudu mít co těžit do prdele. No nic, postavím tady teda 2 doly. Snad to nějakou dobu vydrží, protože to je šílený úplně. Jak rychle spotřebávám ty ložiska, to neodpovídá realitě. To je skoro jako když Satisfactory ti vyprodukuje jaderná elektrárna za 1 minutu 50 sudů s jaderným odpadem, to je absolutní hovadina. Co ty autoři vymysleli? A furt lepší, než se učit ruštinu v 68. roce. Ruština je dost na hovno, je to sice příbuzný jazyk češtině, takže je trošičku podobná. Ale na hovno je, že se člověk musí naučit Federal Horse, toho musíme zajmout. Ale na hovno je, že se člověk musí učit novou abecedu.
Feral Horse, ty jsi měl tu drzost zdrhnout. Tak to víš, co tě čeká, kamaráde. Bude z tebe za chvíli jídlo. Jestli teda ti někdo dožene a zabije. 1968 jsem myslel. Jako, že to bylo daný, to si mi jako, že to bylo daný ideologií, na to si poukazoval. Že kdo se rusky nenaučil, tak byl považovaný za nespolehlivýho. Jo, super, kameny. Tak jo. Mám naštěstí docela dost věcí z bronzu a luku. Ty hlavně jak to stačí. Yes. Tak, co můžeme dělat z těch kamenů? Už tady jsou jenom dva výzkumy, bez kterých se zatím obejdu. Tohle není potřeba vůbec. No ne, chtěl bys se učit německy v roce 1938. No jo, tam bych udělal gramatickou chybu a šel bych ke zdi za prznění němčiny. Tak v ruštině, tak by to bylo to samý asi, no, chápu. No nic, tak postavím pár soch, než mě zastřelej za to, že neumím německy. Dolmen, burial mount, large furnace structure. Jo, aha, burial mount, to nechám, to je v pohodě. Tak je ta kern, ale to je potřeba železo. Tož, ty vole. Socha. Myslím tak, že by si k tomu měl totální odpor. Odpor je marný, jak by řekli Borgové. Ale asi jo. Ale zase na druhou stranu by platilo, že kdybych se to nenaučil, tak bych šel ke zdi, že jo? Nebo do koncentráku. Předpokládám, že sochy, tohle je menhir. Menhir je vlastně, ty vole menhir je úplně k ničemu, to je v podstatě kámen. Ale jak jsem říkal, oni v tom viděli jakousi anténu do vesmíru. K bohům. Štít, já jsem ty štíty nezapnul ani. Ježiš, já jsem bůl. Ještě dva body a můžu mít věky železa. Já jdu na záchod a hned se vrátím. Ala. Sure.
Nuže, jak se daří? Surovin, jakž tak, šídlo, jakž tak. Nástroje super, dokonale. Já to velím, já nás tam dobrou noc. Tak čau. A v úterý budou ty workers and resources. Pro tvou informaci. Až tady skončím, jak je půjdu koupit. Jak to vypadá s Flaxou, tyjo. Můžu tady? Jo, dobrý, větviček je tady ještě dost, musím to ale kácet jinde, abych to nemusel jak idiot přenastavovat zase. Předpokládám, že se určitě vyčerpal nějaký důl, tak postavím další na měď. A na cín, tady. Jo, to je železo. Měděná ruda. Tohle je železo, jsem bůl. Železo, čakaraka. Dobrý, tenhle je ještě plnej. Ty vole, zase bouře do prdele. Proč mě furt prudí ta hra s bouřema? Co jsem tomu udělal? Tak jo, máme dost místa pro spoustu lidí. Jo, teď někdo zdechnul asi. Tyhle, ta ruda těží mi dost rychle. Ale nevidím ani, jak ji zpracovávají, protože z toho hned... Protože to je hned pryč. Jak to z toho udělají zbraně hned. Další dva lidi se připojili k settlementu do prdele. Ježiš, já vím, že nemají v oblečení, já se snažím. Ale ty outfiteři prostě nemakají do prdele. Tady radši vyrábej sír a modlej se u těch totemů. Počkej, tak kde je ta socha? Ta má být tady. Proč ji tam nedonesete, vy zmrdi? Máte vytíženo na 48%. Lákáte se, kůželíný. Útok! Ne! Ztráty! Amak umřela. Ach jo. To je škoda. No nic, získáme od nich zbraně. Aspoň. A oni zbořili tu věž do prdele. I když jsem na ně poslal doslova hned útok. Prosím, ať má ten obchodník technologii. Yes! Má, a tohle je zrovna ta, která se mi vůbec nehodí, ale vezmu si. Nic, tak vlnu jim nějakou vyroběj. Mám bronzový srp. Tohle já jim dám všechno, ať se toho zbavím. Ať je tam místo. Tohle taky, to už je k ničemu. Nice, akorát. No a co teďka s touhle technologií, vole? Netting. Jenom můžu postavit past na rybičky. A nevím ani kde. Tady. A vyžaduje to linen, tak na to prdím. No i když ryby by se hodily asi, ale to je jenom, že to budou rychle... Když to bude rychleji vylovený vždycky, tak na to prdím, ne, na to seru. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Koukám, že mám i dost uhlí už, ale nespracovává se tak rychle ta ruda. Ty vole, těch luků mám plno. To se člověk diví, že nemám linen. Jako len nebo látku. Teď jich tady mám zase moc, já nevím, já to nechápu. OK, tak pro jistotu postavím ještě jednoho výrobce oblečení. Ale fuj. Ty vole, ta produkce začíná být extrémní. Já už můžu dát i železo. Dobře, tak to až příště. Ještě teda udělám z téhle hry asi jeden stream na dobu železnou, kde to asi bude ještě těžší. Takže v úterý se uvidíme u těch Workers and Resources, to začnu hrát, protože to se mi docela líbí, to jsem z toho viděl. Teď to půjdu asi koupit. A navíc je to v češtině, takže ideální pro mě.
Díky, že jste tady byli. Já se teda loučím a uvidíme se v úterý. Tak čus.